najdeš na stay12.cz. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa, u epického videa, protože je tady dneska speciální host a je tady se mnou Niky. Ahoj. To je Niky. Hele, já jsem si na začátek pro tebe připravil úplně epický kvíz. Je fakt dobrý a měla bys ho teď hned hrát. Teď hned bys ho měla hrát. Jdi na to. Kdo to je? Tak kdo jsem? Kdo jsi? Niky. Kdo je tohle? To je, já si tipnu, to je Elí. Zkusíme to. Uvidíme. Tohle je Laura. Yes. A to by si mohl teda pamatovat, jo? To si pamatuju ještě tohleto. Pája Verča. Jo takhle, to je ještě udělaný takhle. Já tomu nerozumím absolutně. No tak to jsou, kdo byl jakože žlutej, víš co? Kdo byl žlutej? Pája. No jasný, tady jsi měla obě dvě členky, tak... Jo, takhle. No jasný. Jak ses vůbec dostala k Lollipops? Přes casting. Já jsem nevěděla, kam jdu, jakoby. Ty jsi nevěděla, ale kam jdeš? oni mě nevzali nejprve. Aha. Já jsem prostě chtěla jako někde bejt, tak jsem chodila po castingách a šla jsem právě na Lollipops, jenže jsem nevěděla, že to je Lollipops, no a pak se za 3 roky ozvali, že mě tam chtějí. A to už bylo rozjetý právě. Za 3 roky? Takže počkej, takže místo tebe vlastně tehdy vzali Barču. Jak ses potom cítila, co ses dostala do Lollipops, nebo jaký byly ty zkušenosti z toho, jak to tam fungovalo celý? Já si to upřímně skoro nepamatuju ty začátky. OK, tak to si byla hlavně hrozně mladá, ne? Kolik ti bylo? Byla, to mi bylo 10 možná. Chcete mi říct, že já jsem dělal reakce na to je crazy. 10letý holky? Už se nám tady počítá čas, jo, takže... Ty vole, dokonce, jo? No tak Nikča, jo. Já si pamatuju, že tohle to bylo hlavně poprvé, co jako nahradili někoho z těch jako OG členek. Jo. A že to bylo hrozně jako těžký pro Nikču. Že jí jako lidi vypisovali fakt jako hnusné věci. No ale jakože i já jsem já jsem na začátku byla hrozně naštvaná, že budou 2 Niky, víš? A jo? Já jsem fakt byla naštvaná. Že ona Nikča jakoby má 2 jména a říkám, tak proč nemůže být to druhý, ale pak jsme si řekli, že to bude prostě Nikča a Niky, ale ty doby skoro neslyším na Nikčo. Já už jsem zvykla, že když se řekne Nikčo, tak je to právě jako Nikča, já jsem jako Niky, no. No a tohle co? Už víš? To už vím, tady už jako jsem doma, tady tohle je Bára. No jasně. Výborně, máme kvíz za sebou, dámy a pánové, díky, že jste se koukali a uvidíme se u dalšího videa. Ty jsi chtěla podívat na nějaký starý videa? No. Chtěla si spustit nějaký starý věci, co by to mělo být, na co se budeme koukat? Se můžeme jít kouknout na ty videa a vybrat co něco, protože já takhle nevím jako z hlavy, víš co? Dobře, Vali, okay. Nemáš žádný video tím pádem, který by ti jako utkvělo v paměti? No takhle, videa, na který jsem se nejradši koukala, byly nepovedený záběry, protože jsme tam byli jako my za sebe, víš, že to bylo jako... Jo, jasně, rozumím. Že jsme tam jako, to bylo jako, že vždycky, jako, že jsem se na to těšila. Jo, nechám mě čekat 3 hodiny třeba. Já se omlouvám, ale fakt jsem měl na hovno den. Já jsem měl do jednosměrky a tam prostě byla bouračka, takže jsme to museli odcouvat. Mezi tím, co jsem couval, tak mě všichni vytroubili. A u toho jste byli, takže můžou to jako potvrdit. Ty vole, moment. Lollipops první láska je asi můj nejoblíbenější track. Se nedivím, to je dobrý track, to je fakt dobrý. Tak to jsem ani nevěděla já. Já ti něco řeknu, jo. No povídej. Až bude na scénka, my jsme tam šli takhle po chodbě a mě si tam zvrtl kotník a já jsem pak celý videoklip měla zvrtlý kotník a musela se tam tancovat. Ty jsi si musela tancovat? Já už si nepamatuju, jak to bylo, ale samozřejmě jakože mi dala nějaký obklad mysli nebo takhle, ale prostě si pamatuju, že se mi tam zvrtl kotník, no, takže to bylo. Ty vole, tak to jo. Jde to hodně poznat na tom klipu? Podle mě není, ale to bylo nějaké konci už naštěstí. Laura, jsi v pohodě? Jo, jsem v pohodě. Jsem to někomu podával spolu. A jo? To si po někdo nevšiml, aby to tam zrovna dali, no, nevadí. Vážně nevím, co si počímám. Koukám z okna ze... Jo, počkej. To kope jak svině, to je dobrý. Ano, to reálně je dobrý. Je? Já jsem si vůbec neuvědomila, že jako ten text ty písnička tak, a když se na to koukám takhle zpětně, tak to je úplně jako něco jiného prostě. Přesně. 2 roky nekoukla, jako já se na to koukám jako... Není zač? Tebou prostě. Není zač? Kdo by to byl čekal, že takhle zrovna se mnou se na tohle se budeš koukat. Neviděli jste to s mozkem na hlavě. Ježišmarja, já měl vlastně tu čepici, kterou jsem ještě tenkrát ukradl Smusovi. Jak jste vlastně reagovali teda na ty moje reakce? Jak jste to vnímali? No, my jsme to právě vnímali jakože to je hustý, víš? Jak jste to mohli vnímat, jakože to je hustý? Jakože já osobně jsem třeba chápala nějaký tvoje názory na to, když se na to koukáš ty, ještě když ty, kolik ti bylo, třeba 18 nebo 17? 17, 18. Tak prostě kluk, 17letý kluk, který se kouká na tohle tak asi chápu, jaký jsi měl názory, víš co? Já začínám být deprese z toho, že jsem v 17 letech dělal reakce na 10letý holky, co mají paruky a zpívají, kámo. Jako já se na to dokážu kouknout z obou stran, víš co? Že ty jsi dokázal pak, jakože když jsi dělal později ty reakce, tak jsi jako sám říkal, že prostě jako jsme malí holky, kteří prostě podle něčeho jedou, víš co? No jasně no. A jako, ale bylo to reálně vtipný, jak jsi to podával, víš? Tak to jako, jsem rád, že jste to vnímali takhle. Ale něco mohlo být jako trošičku až moc. Právě.
ale říkal jsi to vtipně, což jako šlo vidět, že i ty lidi bavilo, takže... OK, tak jsem rád, že jste to vnímali takhle pozitivně. Protože reálně já občas, když jsem se jako koukal na nějaký ty své staré reakce a na nějaký ty klipy přímo z toho, ty, co přišli lidem nejvíc vtipný, tak jsem v tom byl jako až zbytečně jako zlej nebo jako odpornej vyloženě a přitom, že to je prostě jenom samozřejmě jiný způsob obsahu mířený na úplně jinou cílovku lidí samozřejmě, ale v té době jsem to já nechápal. Hlavně nejvíc vtipná věc, jak já jsem se k vám dostal. Já jsem den předtím, než jsem šel natáčet tu reakci, tak jsem se díval na Herdinovo streamy. Víš, kde je Herdin? Nevadí, to je prostě streamer jeden. Díval jsem se na jeho stream a on tam zrovna nějak jako mluvil o Lollipops a říkal, co to je, ty vole? Na to se podíváme a koukal se třeba na to jenom 30 sekund a řekl, dobrý, to stačí. A já jsem si řekl, to je dobrý téma, kámo. Zítra na to udělám video. A ty jsi točil reakce? Jo, to bylo v moment, co jsem jako nastoupil a přišel jsem dělat reakce. Že já jsem, udělal vlastně reakci na Tadyho a tohleto. Ano, a pak jste do toho přišli zrovna vy. Takže se to hodilo jak svině. No jasný. Byl to úplně parádní. Takže já vám děkuju za dobrý peníze. Ne, já jsem měla fakt ráda jako reakční kanál. Jakože, víš co, prostě já jsem to nebrala jako, že jsi proti nám, ale že prostě reaguješ na ty videa, co my točíme. No tak hlavně a nebrala jsem si to osobně. No jo, jako hlavně ono reakce z velké většiny, tak jsou takový, že prostě zareaguješ na to jedno téma a jdeš prostě dál, ale není to takový, že já bych ty lidi, na který já reaguju, přímo nenáviděl nebo něco takového, ale prostě je to vole ta reakce, ale jinak já jsem schopný prostě jít a takhle se s tebou tady pobavit, že jo, a je mi to jako jedno, víš co, nějak to jako to dál neřeším. Nejsem, to se mi jenom zdá. Tady už jsem měla zvrtlej, to byl právě na schvál, že já mám spadnout. Aha. Den noc jenom jeho v hlavě mám, jeho v hlavě. Počkej, tak to už jsme zatím. WTF? A jo, tady jsem spadla, jakože. No. A on se mě měl smát a já jsem si tam svrtla kotník, no. A tady jsem jakože stála jako nic se neděje. A tohle je opravdu ten záběr, kde jsi zvrtla kotník? No, natáčeli jsme to víckrát, jakože já ti to nedokážu říct. Takže jsi to zvrtla víckrát. Pravej, pak levej. Polně jsem si ho zvrtla, pokud jsme to nenatáčeli. To OK, dobře. Sorry. Úplně pohodě, protože Já tady prožívám, jo. to je nostalgie, tady tohle. Ale možná už jsme to někdy říkali, já už se nepamatuju moc. Ale je to fakt dávno, já si reálně, když se na to takhle koukám, si neuvědomuju, že jsem to byla fakt já třeba. Že to je... Až takhle, jo? Jo, já jsem, dá se říct, jaká já jsem měla tu paruku a prostě jsem byla ještě k tomu malá, už je to jako dávno, tak já jsem prostě byla jako Niky z Lollipops. Jasně, že se vždycky přepla do té druhé vlastně jako persony. No, jakože já jsem, samozřejmě to nebylo, že byste tam nějak hodně přetvařovala nebo takhle, ale prostě jsem měla tu paruku a cítila jsem se jako jinak, než když bych jasně, jako dala jasně, sama za sebe. Třeba jak jsme měli ty vlogy, tak tam jsme nikdy neměli tu paruku a bylo úplně hustý to natáčet bez té paruky. Jasně. Pamatuješ si na nějakou zajímavou nebo vtipnou věc, která se ti někdy stala na těch eventech různých, protože vy jste i hodně vystupovali a setkávali jste se s hodně fanouškama. Ono, když jsme měli to meet and greet, tak prostě mně to přišlo jenom roztomilý. Že prostě, jak ty děti nás viděli, tak oni sice mohli se ptát na fotku, mohli se ptát jako na všechno, ale bylo to hrozně roztomilý s tím, že si viděl tu radost v těch očích a že to bylo úplně hustý, že jako fakt to jsou ty lidi, že ty koncerty nám dával najevo, že to jsou fakt jako lidi, co se nás koukají a co se nás zajímají. Jasně. Takže to bylo hezký. A stalo se ti něco jako fakt divného někdy s nějakým fanouškem? Určitě se mi stalo, ale já se teďka snažím vzpomenout na něco. Jako to jako za 4 roky nebo za 5 let se toho stalo extrémně moc, že jo. Tomu věřím, ale jednou se mi stala jedna taková divná věc. Co nevím, jestli, já to řeknu. OK. Prostě random, jakoby 2 borci za náma jezdili, jako bylo jim třeba 18, jo, nějak tak. A oni jako třeba jako jezdili na Ostravu, do Ostravy, do Prahy a tak. A prostě jeden večer jsem je viděla na zastávce před mým domem. Tak to bylo takový divný, když jsou z Ostravy, že jo. Takže to Kolik ti v té době bylo? Jo, to je těžký, třeba 14-15, myslím. No, 14, já už jsem to nepamatuju. A 2 18letý borci přijeli před barák z Ostravy. Říkám to hodně jako z toho, jak se to pamatuju, ale nejsem si jistá, jestli jim bylo 18. OK, rozumím, dobře, tak jo. Chci říkat nějaký fiky, ale ne asi. Bylo to divný, bylo to takový podezřelý, takže... To je takový sasy docela, bych řekl. No. Může to být takový divný, no. Já bych se tady chtěl podělit s jednou takovou jako věcí, kterou máme my dva společnou. To je to, že jsme se potkali v metru. Yes. Reálně, to bylo asi týden předtím, než já jsem ještě v té době střílel pro Smusu. A bylo to týden předtím, než byl
parkourový workshop, který jsme se dělali, já jsem na něm byl taky, a lidi se mě zrovna jako na vás ptali a tohle a já říkám, ty vole, teďka týden zpátky jsem jí potkal v metru. A oni úplně hustý, ty vole, a bylo to hrozně cool. Bylo to mega cool. Jo. Já jsem tě právě viděla, já jsem teď byla ještě v jiném vagónu a to bylo zrovna období. Ty jsi přestupovala v můj vagón kvůli mně? Ty vole, WTF, dobře. A já ještě na babičku, papíp. Já si pamatuju jenom babičku, jak stála vedle a prostě koukala, jak mě zdravíš a prostě nic víc. Já si myslím, že vůbec nevěděla, jo, ale to bylo zrovna období, kdy si natočil asi nějak druhou reakci a my jsme právě, já jsem plně volala zrovna i Páje, že tam vidím a ona, tak to mi říkám, nebo něco takového, tak jsem tam šla za tebou, ale já chápu, že jsi mě nepoznala, to bylo trošku trapný zrovna. Ne, nebylo to trapný, to mě potom bylo spíš trapný, že jsem tě hned nepoznal, abych to jenom rychle vysvětlil. Za mnou Niky přišla prostě v metru, byli jsme na Chodově, myslím, že jsme zrovna byli nějak na Chodově, to je jedno, vole, potkali jsme se. Já jsem zrovna šla za Aničkou Šulcovou na to. Cože? Co to je za kolab tady tohle, co se děje? Ona teď byla, jako měla autogram, já jdu v Tezenisu, takže já jsem jela za Aničkou Šulcovou, potkala jsem tebe. To je validní. Prostě jsme se takhle potkali v metru a já jsem si tak jako seděl, byl jsem na mobilu, najednou za mnou přišla Niky a čau, ty jsi na mě točil reakci, pamatuješ? Byla jsem v reakci, pamatuješ si mě? A já jsem na ní jako koukal a byl jsem úplně z toho zmatený. Protože v ten moment už jsem dělal reakci i na víc lidí a už mě dokonce nějaký lidi začali jako poznávat z těch reakcí a tak. Takže jsem si snažil jako solidně vzpomenout a až potom, co vlastně chvíli předtím, než ty si vylezl z vagonu, tak mě to docvaklo vlastně. A protože ty si hlavně řekla z Lollipops a potom jsem si tě představil s tou modrou parukou a bylo mi to vlastně úplně jasný. Takhle po 4 letech, přát. A jsme tady zase, ty vole. Je to tady. Je to tady, potkal jsem jí tady jednosměrce, musel jsem to vycouvat. Takže zase stejně jako trapný to bylo v tom vagóně, tak teďka to bylo trapný, že mě viděla couvat z jednosměrky. Nevadí, aspoň Tesla. Znáš tlustýho Karla? Ne. Ne! Cože? Hej ho, mám pupek jako Santa Claus. Tlustý Karl. Když mi ho ukážeš, tak možná budu... Ty vole, je to Karl a je tlustý, jak ho nemůžeš znát. Fetty Pillow se dřív jmenoval, on si říkal tlustý Karl. Takže to je vlastně Fetty Pillow. Takže je to vlastně Fetty Pillow. Já jsem jenom chtěl, aby to bylo takový jako... To je jedno. To je OK, tak jo. To jsem chtěla říct, že tohle je moje nejoblíbenější jakoby scénka. Takže tohle je fakt, když se na to kouknu, tak jakože se tomu směju, když jsem to jako vlastně točil. Dobře, tak jo. Hele jo, já jsem tady čmuchala k věcem, jo. Co? Dobrý, tak... No, tady to uslyšíš. Očmuchávat věci. Tak jo. A mezi to patřila pálivá paprička. To bylo extrém. Pořádně. By to lítat do nosu. Ježiši, mě to vletělo. To pálí. Ale ty porty byl někdy jako přepal. Že to, jakože jak jsme tam křičeli, tak to je... To pálí, prosím. Že oni tě prostě šikanovali. Ale já jsem fakt neviděla, co mám dělalo, to tak padalo. Reálně to bylo dobrý, to, co mě bavilo. Vypadá to zábavně. Já už vidím, jak si tady u toho usmívat jenom. Ne, já jsem se bavil. Já jsem nedávno tady taky trpěl na papričky, nebo na papričky, my jsme si koupili chili vomáčky, prostě 5 nějakých úplně extrémně pálivých chili vomáček. A když jsem odpověděl špatně na otázku v youtuberském kvízu, tak jsem prostě jedl chili vomáčku. A to jsme taky dělali, to je extrém do feelu, no. Náhodou mě to baví, já třeba mám rád pálivý jídla. Tak to já vůbec. Fakt? To je docela cringe. To je... Mimochodem mám tě pozdravovat od Páji. A říkala, že si tohle natáčení velice užiju, že jsi velice milá. Jo. Až takhle normálně byla hodná. To fakt řekla. Jo? Nekecám. Ježišpá. Máš to u mě. Máš třeba ty v plánu se nějak jako zpátky vrátit jako k hudbě, nebo že by si jako zpívala měla koncerty? Hudba vůbec. Fakt? Já si v tomhle tom, upřímně bych si sama za sebe nebyla vůbec jistá v sobě. A i tak, když jsem jako teďka začínám, jako já už začínám, jako dávno jsem začala, ale jak působím na ty sociální sítě už jako sama za sebe, jasně. tak pořád si do toho jako zvykám, no, že pořád v tom nejsem úplně takový profík, když jsem jako měla tu paruku, no. Že jsem se naučila prostě být, vlastně dá se říct, za někoho jinýho. Jasně, jo. A to už taky jako tu svoji, jakože, nevím, jestli říkat influencerskou kariéru, ale ty jsi i pod nějakou vyloženě agenturou, která ti jako dopomáhá se spolupracovat, tak ale to už taky tam seš rok, ne? Nebo taky nějak? Ne, tam teďka jsem 6 měsíců. Fakt? Já myslím, že jsi tam díl teda. Ne, ale jako reálně mi to mega moc pomohlo, protože já jsem nevěděla, kam vlastně, co dál. Já jsem nevěděla, jestli si přestat, jestli si úplně zmizet, že jo, nebo jestli se chci toho chytnout a využít ty šance. No a pak jsem vlastně kámošky nebo kamarádka mě k tomu jako fakt dokopla, že jako jestli fakt chci, tak se toho nemám bát. Jakože já jsem chtěla, mě to nevadilo, ale jenom jsem nevěděla, jak začít vůbec. Jasný. A pak řekla, že oni mi to už napsali, to bylo fun, že už jako dávno
jestli k ním nechci. A já jsem právě nevěděla, jak to chci, no a pak jsem se jim ozvala po mega dlouhé době, když mě právě ta kamoška úplně nahypovala do toho, jako to udělat ten první krok a od té doby, jak mi pomáhají s tím, jak nejsem sama za sebe zase, tak jsem se v tom zase trošičku našla. Jasný. Tak to je cool, ale ty vole, to je super. Jo. To je jako si myslím rozhodně dobře, že si to nenechala jen tak, že jako toho využíváš, toho, co ty teďka jako máš. Akorát se toho ještě musím trošku víc nějak chytit, nebo jakože pořád si myslím, že se v tom trošku jako chceš tvořit nějaký obsah vyloženě? Jakože budeš tvůrce fakt? Já bych chtěla něco, co fakt jako pro ty lidi je užitečný, nebo chápeš? Jakože já sice můžu natáčet nějaký jako videa, lipsynky a takhle, prostě různý, ale nemám z toho ten dobrý pocit. Jasný. Že jako já vím, že třeba někdo si řekne, ty jo, třeba to je hezké nebo takhle, ale pořád není to, co bych chtěla. Jo. A já pořád nevím, jakože jak se to uchytit, samozřejmě mám do toho školu, všechny různé jako věci. Jasný, jo. A já když nemůžu dělat právě naplno jenom tu jednu věc, tak je to těžký, no. Je to těžký, ale určitě nechci zůstat u toho, že vlastně nebudu nic pro ty sledující dělat, že budou jenom mě vidět na těch sociálních sítích a nebudu jim jako skoro nic dávat. Jasný, to chápu. No já se teď jako snažím dělat nějaký různý videa třeba na ty vlasy, nebo jako na ten make-up, nebo takhle, ale samozřejmě ještě jako se chci zlepšovat. Jasně, a vloženě na Instagram to chceš tvořit, anebo jako bude to tvorba jako YouTube a tak dále? No třeba? Takhle, já právě se v tomhle vůbec nevyznám. Já že nikdy jsem sama za sebe nedělala, že jo. A ty stříhání videí a takhle, tak to vůbec není moje jako, můj, tak to říct. Prostě tvoje partie. Jo, moje partie, přesně tak, no. Takže ještě uvidím, no, a taky mi 16, víš co, tak ještě mám třeba čas. Času máš dost, jako ve finále. Začni točit Dress to Impress, to funguje reálně, začni točit Dress to Impress. Jo. Teď hned. Jo, tak tady to zrovna vidíš. Kámo. Tak... Se pode mnou ztrácí stůl a není co s tím dělat. Ale co s tím tady děláš? To se neptej ani. Krát celý jazyk, úplně, to je hrozný. To znám, to bolí. Tak jo, tak půjdeme na další. Tak jo. Ty nebo já. Ale já když se to takhle někdy zpětně koukám, já si říkám, ty jo, že vlastně se jako nepoznal, nebo já nevím, jak to mám říct, že to je prostě hustý, jakože se by na to takhle koukat. Nepřijde ti to třeba, jako když se na to koukáš právě zpětně, jako že to je trapný, nebo nelituješ těch věcí? Nebo takhle, reálně, když by se mi, moc mi to často nestává, ale reálně ten, kdo by se mi za to smál, tak mi přijde úplně jako, že absolutně nechápe, jakože pořád ještě nedospělo do té chvíle, kdy si neuvědomíš, že to bylo prostě pro děti, víš co. Já si doteď uvědomuji, že jsme to dělali pro ty děti a tak, a já neříkám, že jsem se tam přetvařovala, jsem tam chovala, jakože já akorát to samozřejmě něco bylo určeno, aby to bylo ještě jako víc pro ty menší. No jasně, no. Takže já vůbec to neberu, že to bylo trapný, samozřejmě mám nějaký chvilky, kdy trošku crinžuju ze sebe, ale to je prostě jenom můj pocit, samozřejmě to je, když koukáš na svoje staré videa, víš co. No jasně, ale tak hlavně tohle to bylo součástí vyloženě té tvorby, no. No ty jako, ale hlavně ty jsi i v té době sama jako byla furt dítě. No. Takže jako ono to dává jedině smysl. Stejně jako teďka se, jako třeba, když jsem i dělal dřív reakce na fyzio, tak mi to taky přišlo cringe, stejně vlastně jako tyhle ty videa, ale čím jsem byl starší, tak jsem si začal jako všímat toho, že vlastně je to akorát jiná tvorba, mířená na úplně jiný lidi a samozřejmě se v tom točí taky peníze a že vlastně je to další z těch jakoby způsobů, nebo je to další z těch důvodů, proč vlastně jsem k tomu dospěl, proč jsem to začal víc chápat. Ty už bys asi ani nevěděl, ne, jak na to reagovat teďka, nebo věděl? Vůbec, fakt vůbec, oni lidi po mně reálně chtějí, to si začala super teďka debatu, lidi reálně po mně chtějí, aby jsem se dál jako vrátil k reakcím na Lollipops a tak dále, ale jakoby já ani za první nemám chuť to komentovat, protože vlastně mě ani jako ty videa už tak nezajímají na to, že bych se na to kouknul a řekl si, schválně co cringe na tom uvidím. Ale jakoby mě to hlavně už nepřijde ani cringe, je to prostě reálně tvorba pro děti, proto jediný, co já vlastně dělám za videa, tak mně přijde super, když si takhle my sedneme, ty z Lollipops, já jsem dělal reakce na Lollipops, sami lidi jako to chtějí vidět, takže tohle to mně přijde jako takový, jako mnohem lepší, než prostě teďka udělat zase reakci na Lollipops, ale já fakt nevím, co bych to měl říkat. Prostě. Já se nedivím, no já jsem právě že chápala, že jakoby jsem si říkala, jakože proč si najednou jakože přestal a mně přišlo, že po té chvíli, co jsme si viděli a zjistil si, že jakože na to koukáme, si trošku zmírnil. Že jak jsi si jako řekl, tak aha, oni na mě koukají, takže jako si jako už dávat tomu takovej jakože menší, takovej jako, že jsem na to měl jiný pohled trošku. To jsem si neřekl. Možná to bylo spíš to, jak jsem začal jako nad těma věcma víc přemýšlet a začal jsem víc jako dospívat do toho. Možná to si myslím, že spíš bylo ono, protože já hlavně v moment, co já jsem přestal dělat reakce na Lollipops, v tom ve velkým teda, tak
jsem začal vyhledávat jako témata, které jako mě byly třeba i blíž a byly víc seriózní a snažil jsem se reálně dělat reakce o nějakých tématech, které jsou serióznější, prostě. Že to není jenom výsměch, reálně, protože celý cringe review v podstatě bylo jenom o tom, že jsem si pustil něco, co bylo cringe, o tom to reálně bylo, že jo? A smál jsem se tomu. A na tom byla postavená ta reakce. No a teďka tak samozřejmě, vole, je mi 23, jsem starý a vole, chci dělat prostě nějaké nové věci. A už se nepotřebuješ jako takhle to. To chápu. Právě jsme dotočili první videjko, tady s Niky, tohle je Niky, z Lollipops, modrá paruka, teď jí tady má takhle na hlavě. Bývalá. Bohužel, proč vlastně bývalá? Časy jdou dál. Je to tak, no, je to šílený. Dneska nám řekne, jaký má názor a jak reagovala na moje staré reakce. Protože co si budeme, dělal jsem spoustu reakcí na Lollipops. Kdybyste to náhodou nevěděli. No to já si myslím, že se nestane. Ne, tak máš tady samozřejmě i noví lidi, jo, který tě teďka sledují jako jinou. Ty jenom nechceš říct na plnou hubu, že jsem si na tom doslova postavil kariéru. Je to úplně jasný, ale klidně buď zlá, jako. Ne, ale já nechci být zlá, to není, že bych chtěla být zlá, víš co? Já to neberu jako něco jako špatného. Já taky ne. Nejlepší kanál v ČR, Cringe Review. Já se budu propadat do země normálně. Ale nejlepší kanál jsem napsal. Nemáte zač? Taky nemám zač. Díky. Jsou si na zem takhle pomohli. Dnešní děti se každý... Ježišmarja. Tohle nezvládnu. Já jsem se takovou dobu nedíval na své staré reakce. Ale tak koukej, my jsme se teďka koukali na mě. Jo, je to fér, já vím. To ti bylo kolik? Já nevím, to je rok 5 let zpátky a byl to rok 2019. Takže to mě bylo, kolik mě? 22? 18 bylo. Ano. A ten úplně divný. Hlavně proč vypadám takhle, vole? Jestli řekneš, že vypadám furt stejně, jak se fakt urazím. Fakt se urazím. Jo, vypadáš jinak, jak se na to už koukám, tak jo. To možná dělají ty brejle, no? Jo. Super. Díky. Ještě, že jsou tu ale Je to kanály, vtipný, které ne? jsou dělaný Jsi malý přesně pivo. pro děti. To je co vtipný. A to ještě ten Barček, že jo? A jo? Ještě nejsem. Jo? Dost možná je to kanál jako od Bambule a na tom... Ale nebyl to kanál od Bambule, když už jsme u toho, ne? Nebyl. My jsme jenom měli spolupráci po mně. Nebo já si nejsem úplně jistá, víš, my jsme tam si řešili věci vůbec neřešili. No jasně, no. Ale nějak jsme s ní byli spojení samozřejmě, protože jsme tam měli i lolliboxingy a tak, ale po mně to nebylo jako od Bambule. Jasně. To nebylo určitě od Bambule. Takže starý Stay 12 prostě šířil dezinformace. Hraček jsem si všimnul, takže na to se, dámy a pánové, dneska podíváme. Cringe Review. Koho tady vůbec všechno máš? Tady, Mína... Tady, to je Kayumi. Kayumi, tohle je inside joke na moje první a úplně starý videa. Tohle je týpek ze stejného města, odkud já normálně pocházím. Ano, my jsme měli něco jako prostě beef mezi sebou a dělal jsem na něj diss track a tak prostě. A říkal si vrty. To vůbec nevím. Jo, Mína, PJ, to je ta, jak topila svý psy, Počkej, ale... nebo tak nějak. To mi něco říká, ale úplně Nějaká Veronika matně, nebo něco úplně takového. matně, už vůbec nemám ani jakože odkud ji znám. Ona normálně natáčela na YouTube videa, jak Natáčela, prostě tu svoji že jo? čivavu oblíká do normálně oblečku, jakože má brýličky a tohleto. A bylo očividný, že ta čiva chce ven z té vady prostě. A ona úplně, to si tady plave, Mně to se ale má. Už si to vybavu a není něco, že s nějakýma iPhonema něco natáčela. Jo. To je hustý, tak se úplně otevřel druhý svět. To jsou úplně, ale hrozně starý věci. Hrozně. Se divím, že to jako jí znáš vůbec, tady tohleto. Takže dámy a pánové, o čem je tenhle ten kanál? Vůbec nevím, 5 Minutes Craft. vůbec nechápu, To co si se pamatuju. děje zase. Takhle, když se na nezvládnu. ten Ty jsi kanál myslel, že to je koukám, tak 5 Minutes vzhledem Craft? mě to připomíná nějaký top Cože? No počkej. videa a lifehacky, já nevím, něco jako je 5 Minutes Craft. Podíváme se teda, co všechno tady mají. Pečeme lollipops, sušenky. Kámo, proč jsem si myslel, že to jsou jako 5 Minutes Craft? No asi tak jako, že to je takový barevný a takový jako... Jako tím obsahem to možná někdy tak působilo. What? Takže jo, na co se teďka z toho jako podíváme. OK, tak jo, pustíme si. Pečeme lollipops, sušenky. Ještě jedna věc, já nechápu ty views. Jo, a tohle to je přesně to video, co je teďka v trendech. Neříkej mi, že 182 000 děcek z Bambule se na tohle koukne jen tak. Mě to nějakým způsobem připomíná Lazy Town. Vždyť se na to koukni. Ale reálně podle mě se nějak říkalo, že to je jako... Myslíš takovou tu, jak měla Jak měla ty růžový vlasy. No tak podle mě se to trošičku inspirovalo, myslím. Něco se o tom jako povídalo, že jakože v tom mi padl trošku ten nápad, podle mě. Jako podle mě tam jde hlavně o to, že samozřejmě je to barevný, je to sytý prostě a je to jasný prostě a to je samozřejmě něco, co se dětem líbí. Samozřejmě je to jako nejvíc klikatelný a prostě jako v
tomhle tom mi to ten smysl teďka dává, no. Jako bylo to vymyšlené dobře, že jo, protože Určitě. Jakože podle mě, kdybychom jako byli za nás a neměli jakože právě něco jiného, když mají ostatní třeba například ty barevné hlavy, tak by to nebylo tak jako výrazný právě. Tak hlavně já jsem si teďka všiml, že ono těchto těch jako tanečních jako skupin, dalších jako holek, že jich začíná vznikat víc a víc. Jo. A pořád je to jako super u Lollipops to, že je to vlastně odlišovaný a je to odlišný těma parukama. I když to teda někdy bylo to jo, extra super nasazovat takhle, tak jakože neudělalo by to takový efekt, než to jako udělalo. To určitě no. To určitě byla jako velký signature prostě jako toho kanálu. Jo, To je to jasný myslím. Lazy Town, kámo. Vlasy mají barevný, jak kdyby jim jednorožec pobyl hlavu dluhou, ale OK, nic proti. Nic proti řekl, jo, takže chill. A co tu děláme? Já strašně zbožňuju dětské herecké výkony. To jak v To je seriálech, tak na YouTube a prostě No ve jo, filmech no. a takhle. Já vám předvedu, jak vypadá prostě dětský herecký výkon, jo. Třeba takhle to vypadá v ulici, jo. A prosím tě, co to děláš? Ale mně přišlo, že jako my jsme to takhle jako museli, že jo, říkat, protože ono, kdybychom mluvili takhle normálně pro ty děti, tak pro ně to není takový jako, víš, ty cringeuješ nebo co? Extrémně. Ne, že jako já chápu, že třeba jako právě, když se na to koukám z tvýho pohledu, jako když se točil, tak já chápu, že to pro tebe bylo takový jako, samozřejmě, že by se normální třeba 17letý kluk nebo 18letý nekoukal na tohle, Samozřejmě, že jo? no. Ale pro ty děti to takhle bylo řečený, právě aby to pro ně bylo podle mě trošičku víc jako pochopitelnější. Nebo víš, že musíme jim to takhle vysvětlovat. No byli jsme to jako podle mě i takhle naučení jako říkat, no, že jako normálně jako, že prostě a co tady jo, tohle, to a tak. Tomu asi rozumím, ale no, ve finále. To jako chápu. Já jenom nezvládám absolutně. Koukal jsem to jinak. Jo, já jenom nezvládám. Mně přijde úplně šílený koukat se na to teďka zpětně a vidět, vnímat i, jak já jsem jinak mluvil, jinak jsem podával ty videa, jak jinak jsem se vyjadřoval. Teďka jediný, co jak se vyjadřuju navíc, tak je, že do mého slovníku přibylo slovo skibidi. Jako to je úplně crazy. Hlavně já v té době, tak jsem koukal jsem se hodně na PewDiePie a v té době PewDiePie hodně dělal reakce. A právě i jako cringe review bylo převzaný ze zahraničí, z meme review a tak dále. Takže možná z tohle z toho důvodu já jsem měl tady ten jakoby projev v těch videích, Jo. že jsem se snažil nahazovat mluvu i jako tu tóninu stejně, jako to dělá PewDiePie. No. No, důvod je takovej, že máme spoustu věcí, jako například svoje plagáty, parfémy, deníčky, ale nemáme žádné jídlo. To si děláš prdel. Neříkej mi, že Bambule dělá normálně plagáty těch 4 holek. Neříkej mi to, prosím. Řekni mi, že to není pravda. To si děláš prdel. Oni mají fakt nějaký svoje blogy. Plagáty, Ale to bylo mega cool nějaký náhodou. akce, Já tomu kam jsme věřím. to dopracovali. Já jsem Už byla normálně úplně na tom jako, YouTube když nechci se bejt, tam no. podepisovala je tak hrozný. to bylo Proč na českém mega hustý. YouTube v poslední době v trendech není nic jiného, než samá takováhle blbost. Všude samej fejkovej Fizzy, prolhaný Taras a teď tohle. Ale to je fakt. Znova. Ale to je fakt. Každopádně já jsem chtěl říct, vy jste toho měli hodně, jako toho merchandisingu, protože vy jste měli i nějaký ručníky, osušky jste měli vyloženě. To mám doteď. Fakt? Já mám doteď, no. Já ti něco ukážu. Počkej, já možná vím. Skateboard. Já jsem to uhodla. Kámo. Já jsem to uhodla. To za nás Jezdíš nebylo. na skateu? Já jsem udělal olíčko, ale už to nevím. Chceš ho? Dobrý, chtěl jsem být štědrej, chtěl jsem ti ho dát, nechceš ho? Dobrý. A to je problém. Tak jsme se... Ježiš Kriste, tak to bylo dost cringe, jo? Ona se tady asi snažila chovat jako taková ta nejvíc namyšlená holka. Máme blogy, ale nemáme sušenky. A to je problém, že jo, holky? Ještě jak má tu ruku v bok. Že si To bylo docela vyrobíte vtipný. svoje vlastní Ne, nebyl. sušenky. Bylo úplně hrozný. Ahoj holky, slyšela jsem, že si budete chtít udělat nějaký sušenky. Ano. Ale my jsme si tam reálně dělali ty sušenky a to bylo fakt hustý. Nebyli jste v tomhle tom náhodou docela nadčasový, mě teďka tak došlo. Já nevím, co myslíš. Protože vem si, že teďka si každý tvůrce chce dělat drinky, pitíčka a takovýhle věci. Sušenky, vole, čokolády No a tohle jasný. to. A vy jste reálně, co si pamatuju, prodávali, nevím, jestli to bylo v Bambuli nebo kde, ale pamatuju si, že jsem přišel do nějaký hračkárny a byl tam nějaký takovýhle pitlík s nějakýma sušenkama. A víš, jak byly dobrý. Fakt? Já jsem si je chtěl Hrozně. koupit a já druhý den jsem tam šel, že s tou udělám i obsah a nebyli tam a už jsem je nedohledal. Oni to byly prostě normální sušenky, takový ty kokosovo něco, takový ty Jo, koko, nebo jak se to já jmenuje. vím, co A ty myslíš. jsou fakt mega dobrý. A jakože já jsem to, no. To je škoda. Chcete udělat nějaký sušenky. O můj bože, jak to víte? Volal mi štáb. Co tam máte? Ok, to je docela vtipný. Ok, to jsem povedla. Mořské řasy, rýže, mouka. Tak z tohohle sušenky určitě neuděláme. To není moc funny.
Mně to nepřišlo vůbec funny, kámo. Představ si, jak ty děcka sedí za tím kompem prostě a pouštějí si to a najednou tam slyší, že jo, vy chcete do sušenek mořský řasy a rejži. Ale já jsem si reálně říkala, čekaj, stopnu. Ano. Já jsem jakože, OK, jako já chápu, že to samozřejmě jako hráli s náma, ale mě hrozně zajímalo, nebo teďka mě zajímá, co jestli s tím třeba souhlasili, ta paní třeba to s náma natáčela, jestli si říkala jako, co to natáčím, a nebo jestli to fakt jako to chápeš, jak to myslíš? Podle mě to měli vyřešený jako... No, samozřejmě, že to bylo dohodlý, to asi bylo určitě dohodlý, ale jako jestli s tím byla jako, víš, jaký na to měl názor, jako? Jasně, no. Jestli třeba se mi to nevadí, já si Aha, dobře. Ne, tak ono to samozřejmě bylo všem domluvený. Jasný. Ale chápu, jakože třeba na to, jako, jaký na to názor měla ta paní. Pro ně musí být tak vtipný. Tak půjdem na to? Ano, určitě. Tak, Vidíš, jak ne? Jsem chytřejší než ty. OK, takže teď si jdou vařit sušenky. Ale to Jasně, jsem se dej reálně si mega čepici těšila. na paruku. Mě by to taky Vidím, bavilo. jak tam stojí ten producent a že holky, tu paruku, hej, tu budem používat ještě dalších 10 let. Je to pravda? Tomuhle jsem se nejvíc smáli, já si pamatuju, jak jsme se tomu nejvíc smáli, že to reálně, jako já teďka nechci jako samozřejmě to, ale fakt jsme si na ty paruky museli mega dávat pozor. A fakt jako, že to nemohla jen tak jako být nová paruka. To zase celkem kápeme. Dělali se ty paruky třeba jako na míru? Jo, dělali. Fakt? Nebo jakože já jsem měla po barče a to jsem měla mega dlouho a pak už šlo vidět, že třeba někdy byla jako trošku roztrhlá nebo mi byla menší, takže pak jsem měla druhou paruku a ta už mi dělala jako na míru. Jasný. A ta první paruka ti třeba zůstala? Mohla jsi si ji nechat? Nemohla. To je škoda docela. Je to škoda, To by mega. byl jako dobrý suvenýr z toho všeho. Když teďka ušpiníte od těch sušenek, tak si ji zaplatíte, takže si tam dejte tu síťku na tu hlavu. To se fakt zabil. Děkuju, jsem rád, že tě to baví. To je takový fun fact. Ale já jsem prostě točil v trenkách. OK, tak doma, že jo, pohodlí domova. Právě! No však teďka máš taky, že jo. Ano, teďka jsem tady polonahej vlastně. Pánové, To si děláš prdel. Co to je? Kolik tam toho narvala, kámo? Tak to je dost nechutný, kámo. Kámo, vem si, že oni třeba dělají takovouhle sušenku a Borka vezme 3 hlutuku. A ty jsi třeba nepochopil, že jsi z toho dělal třeba. No jasně, 1000 sušenek. Teďka mě to došlo, že jo, ale... Můj bože. Tak to bylo dost hrozný vtip, tady tohleto. Barva vod? Kámo, koukni se na ní. Stopnul jsem to v pravou chvíli. já vím, co tam chybí. Ještě musíme přidat vodu. To ti řekla produkce. Yes. Tak teď jsem z toho byl překvapený. Co se to stalo? Oni prostě jakože odešli těma dveřma pryč, najednou oni stojí před ní, Borka to volízne, nevšimne si jich a najednou vodí. Trigger, že jim volízla tuk. No, nechceš nám něco říct? Že je to dobrý. Co na tom bylo vtipnýho? Jako... Vypadají dobře, ale předtím, než je zapalíme. Mně se strašně líbí ta Borka tamhle vzadu, jak čekuje tu holčičku, aby tam něco prostě neskazila u těch sušenek. Kolik jich toho je, kámo? A fakt to bylo mega dobrý, jako to uznala. To je ono. That's what I'm talking about. To je ono. Yes. Jasně, takže Kámo, já to nezvládnu. To je tragický. Zabij mě. To je bolestivé. Mňam, jsou dobrý, co? Lauro, nejsou to náhodou biskyti? O můj bože, můžu ochutnat? Jasně, ochutnej. I vy můžete ochutnat, dámy a To pánové. je docela vtipný. Je vtipný. Protože takhle třeba děláš i promo na svůj to merch. No jasně, teď jsem v té fázi. Yes. Vy jste v ní byli dřív prostě. No? Yes, prostě, to se vyměnili. Dívej se. A sleduj teď. Já už se no. Hustý, ne? Vůbec nevíš, co tam bylo. Tady tričko, mikča, jo, všechno možné. Jo, přesně. Vytáhni něco tady. Tady je to. Počkej, já musím zahrabat trošičku. Zahrabej. Bordel, Jen se omlouvám. To je docela dobrý. Na stay12.cz. Takový průměr. Průměr? Učinkovali. Niko, Jsem já. to seš ty? Teďka účinkuji tady. Mě kazíš videa. Kazíš mi video. Teďka je tady, kdo by to byl řekl, tyva, že se tohle všechno stane. Jak na to reagovali třeba jako na ty moje reakce, jakoby, nevím jak to říct, jestli nějaký vedení nebo jako produkce, režisér? Jako Já toho? vím, že o tom věděli.
Ale tak já se úplně nejsem jistá, jestli nám říkal vůbec nějaký názor, jakože my jsme to reálně pouštěli třeba, když jsme od někud jeli, já si pamatuju, že jsme to pouštěli i v autě. A že to jako věděli, že se na to třeba koukáme, ale fakt teďka nedokážu, abych jako nekecala, jaký na to měl názor. Jo. Já jenom vím, že teďka, tak jsou s tím tak nějak jakoby víc asi v pohodě. Jo, protože plně jim trošku propaguješ si, je plně jak si měl ten teďka plně to taky pomáháš. No to jako ten brand jako propaguju, no. A zpropagoval jsem ho skrz ty reakce docela solidně, nebudem se a že ti to i poslali minule takovou tu řasenku. Právě, jo, to bylo hrozně super. A teďka, jak mi dokonce okomentovali poslední video jako z toho oficiálního Lollipops účtu, což jsem se docela divil. Tady tohle co někdo udělal. Ty už začínáš mít takhle to. Já udělám kolab někdy. Uděláme prostě reálně kolab. Díky, že jste se koukali. Dejte like, odběr, sdílejte tohle videjko dál, sledujte Niky na Instagramu. A sledujte Steje. Ano, a sledujte nás oba tím pádem. Je se takhle dohromady. Přesně. Uvidíme se někdy příště u dalšího společného videjka třeba. Mějte se hezky. Čau. Čau. Dámy a pánové, tohle je Pája. Je to vlastně druhá nositelka žluté paruky. Jak tak bych to asi řekl. Jo. Ahoj. Ty jsi vlastně nastoupila hned po Veronice, že jo? Jo, po Verčehe. Ok, jak jsi dostala vlastně vůbec jako k Lollipops? Přes casting vlastně, jako všechny holky. Jasně, to je vlastně docela logický. Jaký je tvoje oblíbenější video vůbec jako z Lollipops? Co jsi užila? Mě hrozně bavily vlogy, jakože okay. Vlogísky byly jako jedna z nejlepších věcí. Teďka jsme může vyjet, Kájo. Mě bolí ruka. Kolik vám tady bylo? To je rok zpátky. Jo, to je rok zpátky a aha. Ty vole, jaký hvězdy? Co tam fakt vešli a nevím, ale... My jsme tady na tom hotelu totiž byli tehdy už jako ještě s Laurou. Aha. A my jsme se do té vany vešli tehdy všichni 4. A pak jsme tam přišli, aby jsme jako tefu, jak jsme to udělali. To je zajímavá informace. Ne, my jsme to i v tom vlogisku to řešili, jsem to bylo strašně jako wow. OK. To, jak se nám povedlo. Pod stejnutě navždy s Bohem a furt. Schválně, jestli už se vám to vybavuje. Mě je vždycky zima. Ne, mě je vždycky zima. Mě je vždycky zima. To jako, ze mě se dělají všichni srandu. Já jsem schopná jako jít v létě v zimní bundě. To mě jako není zima, ale je mi úplně uprdele, v čem se tak jako chodí. 7, 8, 9, 10. Těšíte se na koncert? Vy taky. Neměli jste nervy před těma lidma? Už asi ani ne. Aha. Pak už to bylo takový, jakože už vlastně než to bylo jako normální, prostě. Jo, že už to tolik nevnímala, že už to nebylo tak divný. Ale třeba tady na tom koncertu jich bylo jako extrémně hodně. No ty vole, to je jako dost lidí. To jsme i jako s holkami byli, jakože, a můj bože, to je fakt hodně lidí. Jsme jako ani nečekali, oni nám potom běhali za autem, my jsme jako odjížděli, oni fakt jako běželi strašně dlouho za tím autem. My z toho byli jako, oh můj bože. Ty vole, to je docela cool, ale. Yeah. To je hustý. Vy jste reálně jako ty postavy, nebo jestli, víš co, jestli je tam trošku něco víc, jako třeba Fizi, že má nějakou personu. Asi jako samozřejmě, že to bylo jako takový, že to prostě pro ty děti, takže jako to. Ale jako nemyslím, že bychom byli jako nějaký jiný. Prostě my jsme takový fakt jako prostě byli. OK. Byli my. A to prostě tak to jako bylo, no. Jo. To je normálně security vám tam chodili. No to, abyste se dostali k tomu autu. To je cool. Ty vole, tolik pozornosti jsem já asi nikdy neměla. Sledovala jsi moje reakce vůbec? Nebo viděla jsi nějaký reakce? Jo, my se na to s holkama koukali a strašně jsme se tomu smáli. Fakt? Jo, no, jako jestli, že někdy to bylo jako hnusný a tak bychom jako to bylo moc, ale zase my se s tomu strašně smáli, protože to bylo hrozně vtipný, protože jakože nás prostě nikdo neznal. Nás jako v realitě nás jako nikdo neznal a všichni měli o tom jako všechno, co říct. Bylo to, ještě tam byla jako za dob Laury, takže nám bylo jako 12-13 a všichni k tomu měli najednou jako co říct a vlastně nás jako nikdo neznal. Ale nám to přišlo jako strašně vtipný, protože jako nás to nějak neuráželo, my jsme byli jako, že prostě tak jako přijde to asi lidem vtipný, že prostě jako 13letý holky jako mají paruky, jako je to trošku bizár, ale zase na druhou stranu to bylo prostě pro ty děti, který to jako bavilo a jako dávalo jim to tu radost. Ok, ale to je dobrý. To je dobrý, že jste to vnímali jako takhle. No a pak nám Niky jako vyprávěla, že tě jednou potkala v metru. To bylo funny. To bylo dost funny. Jako, hej, tak to je hustý. Jo. Měl jsem, teď jsme byli na Chodově a ona zrovna vystupovala na Chodově a ona za mnou přišla a čau, pamatuješ si mě, víš, kdo jsem? A já, protože jsem ji nepoznal bez té paruky, víš co? A já ne, jako nevím, no dělal jsi na mě reakci a teď já jsem úplně přemýšlel, na koho jsem dělal reakci, protože já jsem dělal těch reakcí už v té době tolik, že jo. A ona, no já jsem ta z Lollipops, ta modrovlasá a já úplně hovno. A ona, no a pak musel vystoupit. Jako sere mě, že jsme si nepokecali v té době víc, protože to bylo kurevsky funny a bylo to docela wholesome jako setkání. Dobře, bavili jsme se o tom, jaký video jsi užila a jaká je tvá nejoblíbenější písnička.
Hele, teďkon jakoby, ona vlastně nikdy pak nevyšla. Ona to byla písnička jako pro Aquapalace, kterou jsme zpívali asi 1-2krát. Mexický léto. Tu písničku jsem milovala. Mexický léto. A milovala jsem ji. I hlavně, jako když jsme ji nahrávali, tak se tam v tom studiu i přímo jako předávala třeba jako na můj hlas, aby se mi to jako líp zpívalo a takhle. Takže tu jsem si strašně jako užila a měla jsem ráda. Ale jinak jako já jsem měla ráda asi jako všechny písničky. Jedinou, kterou jsem fakt jako nemusela, bylo Skákej. A to z jediného důvodu, že jsem o ty písničky celou dobu na koncertě skákala. Jo, takhle! Celou dobu jsme tam skákali a já jsem vždycky pak z toho byla, tak jsem vlastně unavená. Hele, tady někdo tady ten koncert natočil. Myslím si, že je na čase si to pustit. To je taky dost lidí tady, jako to je... Jinak ty choreografie vlastně mě tak napadlo, to jste si dělali sami, nebo jste to jako měli? Měli jsme normálně jako trenérku, ale jako vymýšleli jsme třeba zároveň si, že když se nám třeba něco nelíbilo, nebo jsme jako měli jako vlastní nápad, tak jsme to třeba jako ukázali a pak se tak jako dělali jako dohromady, ale většinou tam je někdo udělal. Jak jsme se teda bavili o těch reakcích, jak byste jako to vnímali a tak? A že jste si právě říkali, ty vole, OK, ale je to pro děcka, co hrotíte? Tak třeba teďka už to taky jako vidím víc, nebo chápu to víc, protože za prvý jsem asi o 4 roky starší, že jo? Takže taky na to koukám jinak. V té době mě bylo na přelomu nějak 17, 18, i 16 možná, takže jsem na to koukal víc takovej, jakože úplně Sigma, Red Pill, mindset, víš co? Lollipop si užila jak jako? Hrozně moc. Já jako to jsou jedny z nejlepších podle mě zážitků, které jako budu mít vůbec do konce života. To bude jako věc, kterou podle mě jako budu prostě vyprávět, jako až budu mít děti, tak to bude jako vaše máma jednou má docela slavná. Fakt jo. Zajímalo. Hej děti, víte, co je to Lollipop? Co když v té době ještě budou běžet, ale? Ale přesto, že bych tam brala ty koncerty. Jako to by bylo ty vole, OK. Jako prostě těch maminek chodí na ty jako na ty koncerty. To bylo někdy hrozně vtipný, že ty maminky byly i větší fanoušci než ty děti. De facto jsem teď byla někde se podívat na Elišky koncertě a tam nějaká maminka na mě, ty jsi Pája, a my bože, koukej, to je Pája, ta holka na mě jako kouká, jako, co, kdo to je? Ona, to je Pája, potom se tě musím vyfotit. Ta mamka se byla úplně nadšená a Eliška tak mě jako koukala, jako, kdo to je? Co se děje? Proč se s ním mám fotit? Já nechci. Hlavně jako s holkama jsme jako se jako hrozně jako spřátelili. Že vím, že třeba, i když se jako už nevídáme každý den, my se spolu vídali jako skoro každý den, já s Eliškou chodila do školy. Se jako vídali každý den. Takže to prostě bylo takový, že fakt jsme spolu jako byli už jako víc než s vlastní rodinou vlastně. Jako víkendy, natáčení a to. Protože to bylo si buď škola, natáčení nebo koncert. Takže tam jsme tak jako střídali všechny. Takže holky pak jako se z nás jako stala taková rodina a hrozně přirostly k srdíčku. Všechny. Musím říct jako Laura, Niky, Nikča, Eliška, to jsou jako takový moje safe place. Jo. To byly takový ty kamarádky, se kterými jsem se nemusela nikdy přetvařovat, jako nikdy. My jsme se znali tak dobře, že třeba s Laurou jsme se na sebe jako na pódiu podívali, aby se věděli, co ta druhá jako chce udělat a třeba jsme se jako vyměnili nebo takhle. Že to bylo takový, že fakt jsme se jako rozuměli všechny a ta parta byla jako úžasná. Takže to bylo jako skvělé, já jsem to strašně užila. Musím říct, jako tak to je bomba, to rád jako slyším. A byly tam nějaký jako chvíle, kdy jsi jako řekla, nezvládám to, nechci už to dělat a tak. Rozhodně byly, protože to prostě jako náročný je. Ono se to jako nezdá, tam všichni vidí jako, o můj bože, to musí být tak úžasný. A bylo to jako skvělý, ale pak jako třeba kloubit to se školou bylo jako extrémně těžký. No jasně. To bylo hrozný. Jako škola, ale prostě jako dost blbě jako kloubilo spolu, musím říct. Že to někdy byly jako chvíli, jsem si říkala jako, no tak a to je v háji, jako. Ale jako pak vždycky to jako přešlo po chvíli, že to tak jako prostě vždycky bylo jako období, ale pak to hned jako přešlo zase, protože to za to prostě stálo. Aha, jasně. Všechno má své pro a proti, jako úplně ve všem a tohle prostě bylo stejné. Real. Ty hrozně dobře mluvíš. Děkuju. Jako reálně jde vidět, že si prostě nějakou dobu, rok zpátky si ještě prostě byla pravidelně před kamerou a tak, jakože asi umí mluvit do kamery, že nemáš jako nervy z toho. Proč jsi vlastně teda zmizela z Lollipop? Bylo to kvůli tomu, že už si začala být jako starší a oni ti řekli, hej, už potřebujeme někoho mladšího, nebo jak to tam jako funguje? Tam je to prostě tak, že se vždycky vezmou holky na určitý období. A nám už to období, jako už jsme prostě byli jako starší, už to na nás jako bylo vidět, že prostě jsme jako starší, že je to prostě už jako jsme se i my jako měnili prostě jako celkově, že už jsme prostě nebyli 10letý holčičky. A takže jako vlastně proto to bylo, že už prostě bylo na čase to jako obměnit, protože prostě jako by bylo divný mít prostě v 18 žlutou paruku. Ne, že bych to asi jo, no. Ale bylo by to asi jako jo.
A hlavně ty děti prostě taky rostou, takže se to tomu prostě musí přizpůsobovat, že prostě jako starý fanoušci vyrostou a přijde zase nový. A tak to jako bylo i s náma a tak jsme se to jako i snažili vysvětlit všem, že to není jako nic špatného, že je konec světa, že prostě už jsme se tam měli víckrát a vždycky se to jako všechno v pohodě přeneslo. A já jsem to teda předtím jako nesla jako těžce. Mě to jako hrozně mrzelo, protože to vlastně tehdy bylo jako jediný, co jsem znala. Já neměla ani kamarády jako mimo Lollipops, já měla třeba 1-2 kamarádky. Na to prostě nebyl čas, že jo, a když na ty lidi nemáš čas, tak jasně se s tou pak jako nechtějím bavit tolik. Takže to bylo pro mě takový, že jako, co budu dělat? Já najednou budu mít tolik času. Já najednou budu moct mít jako dělat všechno. Že prostě najednou jako můžu se vrátit třeba ke starým koníčkům a takhle. No a co teda budeš dělat? Tak jsem třeba začala znova hrát tenis. Aha. Pak jsem začala hrát za školu, prezentovat jako ve sportu. Což taky vše opět tak jako randomly, prostě tak jako pojď mi, nám chybí lidi, tak pojď, já jsem ten sport v životě nehrála. A ještě ke všemu se toho míče bojím, to je obrovský míč, lidi jako, pokud jsem na Instagramu, tak to víš, že tam občas dávám. Nikdo ten sport nezná, je to kimball, je to jako kanadský sport. Co to je? Obrovitánský míč a prostě ho jako odpálíš, pak ho musíš chytit a takhle. To je ono. Co to je? To si děláš prdel. Máš plán se vůbec nějak jako vrátit k té hudbě? Jakoby chtěla bych. Ale zatím se to nějak jako nedaří, takže to asi nechám jako volně jako plynout, že já jsem takový člověk, který hrozně věří na to, že věci mají být tak, jak jako mají být, že prostě když ti má něco přijít do života, tak to přijde a já asi jako jedno kdy. Takže si proto jako říkám, že to prostě nechám volně jako plynout a jako když se to má přijít, tak to přijde. A když ne, tak jako ne. OK, dobře. Takže jako za tebou jednoho dne přijde prostě zvukař a prostě přinese mikrofon a řekne, hej, chceš to zkusit? A ty, OK, ale seš tady. Jdeme na to. OK, tak jo, dobře. Tak, ale hlavně ono takhle skrz tu 9 jsem jako ani nechtěla, protože prostě jako přijímačky a škola bylo toho jako dost samo o sobě. Ale prostě pro mě je důležitější mít jako prostě vzdělání. Dobře, a co chceš vlastně teda dělat, když jsme u té školy? Co chceš dělat vůbec po Gimplu? Proto jdu na Gimpl. Dobře, tak jo. Protože já jsem jako v rozmezí jako zubař a právník. Pak jsem jako jednu dobu hrozně jako chtěla studovat psychologii. A pak jako práva ty mě táhnou už ale jako strašně dlouho. Od doby, kdy jsem byla jako 12, jsem jako strašně chtěla být právnička z nějakého důvodu. Já si přijdu jako hrozný dement, že já jsem ve 12 letech byl jako, že mami, já budu youtuber a budu vydělávat peníze z YouTube a vůbec jsem nepřemýšlel nad tím, že bych byl nějaký doktor. Vlastně podle mě celý ten proces jako Lollipops byl prostě zajímavý, protože to bylo jako něco, co podle mě v Česku se jako jen tak jako nevidělo a nebylo. To je fakt. To je fakt. Bylo třeba hrozně vtipný, že nás jako znali i jako dospělí. Že třeba si jdu někam něco koupit a tam prostě nějaká jako babička, to jako prodavačka na mě. Byla jsi jako v Lollipops, já na tebe koukala s vnučkou, jako můžu se tě vyfotit? Teď to musím říct, že jsem tě viděla, ona bude hrozně nadšená. To je dobrý. A já jsem vždycky jako, jo, určitě. Tak mě to třeba hrozně, jako mám se vždycky rád, že někdo za mnou přijde a řekne jako, já tě znám. Vždycky jako, jako, a můj bože. A teďko, to je hrozně vtipný, jsem byla na Chodově. Myslím, že včera. A do DM mi přišla fotka, jak někdo vyfotil s kamarádkou, jak jdem po Chodově. To je hrozný. Jo. A všichni jako, já jsem to poslala tý kamarádce, jako, kde jsi to vzala? Někdo poslal, vůbec to se mně stalo, když jsem šel do školy taky, to bylo hrozný. Ale pak si jako říkám, že jako pro zónu nepřijdete, aby se s váma klidně vyfotila, já jako si s váma i ráda popovídám, já tam hrozně ráda. Já jako celkově své fanoušky musím říct, že mám takový hrozně jako dobrý fanklub, bych se jako dalo říct, že mám podle mě hrozně netoxic lidi, jakože co mě jako to, že oni jsou tak strašně hodný. To prostě, jsou ty nejhodnější lidi, kteří jako zná, já jsem člověk, já jsem jako úplně stejná jako vy. Pravda. 15, procházím si úplně stejnýma věcma jako vy. Jo, jako přijímačky mě taky potkali, vybírání školy mě taky potkalo, takže to není, že bych jako byla jaký mimozemšťan nebo něco. Přesně, slyšíte ji? Ona spituje fakta. Takže je to takový, že pak si jako říkám, že vlastně ty lidi ve mně vidí jako něco, co třeba ani já sama v sobě jako nevidím. A je to pak strašně jako hezký, že si jako říkám jako no. Takže to jsou takový strašně moje jako zlatíčka. Hrozně ráda. Víš, na to jsem si teď vlastně vzpomněl. Ty jsi mě asi rok zpátky žádala o nějaký ten pozdrav. Jo. Já jsem úplně retardovaný, ale to je prostě moje demence. Je to stále aktuální, potřebuješ stále ten pozdrav, takže ty bys vlastně jako to jako nezměnila. Neřekla jsi jako někdy, že tyhle, já vlastně nechci teďka, aby mě lidi poznávali, je to otravný, nebo jako... Jedna doba tam byla. To bylo ale v dobu, kdy ty lidi to jako, to fakt nám bylo těch 12 třeba, začaly ty reakce. To bylo, že mi třeba jako pronásledovali domů, že jsem prostě nešla. A já nevím, jestli ty mysleli, že nevidím.
Jo, ale to jsou věci, kterými si prošel asi jako každý influencer. Jako to byla jako doba, kdy už jako toho fakt jako bylo jako dost. Už jsme si, i s holkama si šli prostě na nákupy a někdy ty děti jako víte co, je hrozně hezký, když přijdete vyfotit a pak jako prostě si jdete svojí cestou a jako to. Ale je něco zase jinýho, když vás pak ty lidi jako pronásledují po tom nákupáku a chodíte vám úplně všude. A vy pak máte pocit, že ani jako nemůžete nic dělat, že máte jako strach prostě vůbec mluvit, aby prostě jako něco, protože to jako mají hrozně jako v oblibě dělat lidi, prostě si vymýšlet. A zrovna třeba jako u Lollipops se to jako dělo strašně často. Co třeba si lidi jako vymýšleli na Lollipops? Jako třeba když jsme jako odešli, to bylo hrozně jako, že třeba vapujeme, nebo že jako chodíme. Wow, to je tak drsný, kámo. Třeba si pak jako vymýšleli, že třeba o mě s Eliškou si podle jako vymýšleli, že jako jsme jako lesby a že spolu jako něco máme a jako podle mě to všechno je jako celkově být slavnější. Má jako pro a proti. No jako určitě. Jako ale jako nevyměnila bych to. Já si myslím, že to prostě mělo přijít z nějakého důvodu, ale nevyměnila bych to. Jako víš, jako mi to přináší zase jako jiný možnosti. Ačkoliv jsme se tam někdy s holkama hádali, ačkoliv to někdy prostě jsem si říkala, jako už mě to nebaví, už ne, už prostě, že už jsem toho taky nikdy měla dost, tak nevzala bych jako z toho pryč ani jediný ten moment. A myslím, že třeba jako mě třeba hrozně pomohlo, když jsem jako pak Lollipops jako skončila, že podle mě jsem skončila jako v ten pravý čas a jako já se postavila jako na nohy jako Pája Halbová a ne jako Pája z Lollipops, abych jako začala být jako já, tím jako kým jako fakt jako jsem. A třeba já vím, že jsem byla potřeba nebyla úplně jako oblíbená, že vím, že mi spoustu lidí jako říkalo, že prostě... Jakože mezi těma lidma, jo. Prostě vždycky jako byly jako prostě Eliška, Niky a Nikča a já jsem tam byla taková jako, že... Poslední, tak čtvrtá prostě. Jo. Prostě, aby se jako neřekla, ale vím, že pak jako v průběhu let mě ty lidi jako začaly mít rádi. A já jsem se to pak jako hrozně ráda. Třeba jsem měla moji hrozně jednou faninku, Nejlu. To mě vždycky tak strašně jako zahřívala u srdíčka, kdy ty lidi tam prostě třeba šli a křičeli takový to jako Lollipops, že se pak přišli na to pódium. A v ten moment vlastně všechno na světě jsem ignorovala. To jsem prostě byla já, pódium a holky. A ty fanoušci tam. A bylo to takový, jako, že prostě na to vzpomínám třeba strašně ráda. A někdy mi to jako hrozně chybí, ten jako pocit tam jako zase stát. A jako být tam s těma lidma, protože to bylo jako, to podle mě na tom všem bylo to úplně nejúžasnější, moc být s těma jako lidma, s těma jako dětma, protože to bylo prostě tak krásný. Ty jsi přesně ten člověk, který by měl být reálně influencer. Že se někdo napíše, jako ty jsi můj idol, jsem jako, můj bože, já jsem někoho idol. Já třeba jsem jako idoly měla jako mladší. A pak když si jako řeknu, že vlastně to, co pro mě tehdy byly ty lidi, jsem já pro někoho. Jo, jsem přesně. Jako, ty vole, bože, ne asi. To jako to kdy se stalo. Ten jako zvrat zhruba přišel fakt jako v těch době těch reakcí, protože to jsme najednou, jsme prostě vyšplhali strašným způsobem, se nám začali zvedat čísla. Spousta lidí si nás založili kariéru. Kdo to byl? Kdo to udělal? Ale reálně moje nejsledovanější videa tak jsou, hele jo, Hot 16, to má 3,5 milionu. Lollipops zrovna se sellout má 2,5 milionu, potom nic, žádný Lollipops, potom reakce s Verčou, potom další Lollipops a potom tady, kdybych jel dozadu, tak jsou další Lollipops, ale jako reálně jsou to videa, které mají 2 milionový jako zhlédnutí. To je jako crazy a nechápu ani jako kde se to tu vzalo, kde to bouchlo, proč na to lidi začali koukat. Každopádně děkuju za ty čísla, moc jste mi pomohli, je to bomba. Mně přijde teďka docela cool to, jak prostě jsem na vás teda dělal reakce a tohleto. V té době hlavně jsem si myslel, jak jsem strašně drsnej, týpek a že tady úplně měním YouTube scénu celou, ale přijde mi cool prostě to, jak teďka se normálně sledujeme i na Instagramu a nemáme vlastně mezi sebou jako žádný problém. A že prostě nemáš problém s tím, že já ti napíšu, hej, neuděláme video a ty, ok, uděláme. Jako bylo to hrozně vtipný. Musím říct, že to období těch reakcí, protože on to dělal jako víc youtuberů. A bylo to jako fakt vtipný. Musím říct, že to prostě jako tehdy to fakt pro nás bylo strašně vtipný. Že jako samozřejmě někdy bylo líto, když ty lidi jako mě nutkání nás říkat jako hnusný věc. Aha. Jako to zamrzelo, to nebudu lhát, to zamrzelo. Jo. Že to není dělaný pro prostě 15letý puberťáky, je to prostě pro děti specificky prvního stupně. Jo, teď rozlej tady ten čaj. Aktuálně holky, když se podíváme nový členky, který nejsou tak dobrý, jako jste byli vy, musím říct, jo, reálně. To chci zase já říct, zastat se holek, protože to hrozně lidí říká, že jako holky jsou tak dobrý jako my. Já si myslím, že jediný problém byl v tom, že si na nás ty lidi jako zvykli. A že to bylo, že prostě jako tohle jsou Lollipops, tyhle 4 holky jsou Lollipops a už tam nedokázali předat někoho jinýho.
já mám holky hrozně ráda. Já jako musím říct, že to pro mě bylo těžký. Já hystericky brečela, to prostě v ten moment mi jako došlo, hej, pán, končíš. Já třeba holky jako, musím říct, že jako fakt jsou skvělí. Že pro ně to muselo být podle mě hrozně těžký nás jako nahradit. Tak já jsem říkal, že jako nejsou tak dobrý jako vy, tak já to říkám hlavně, já taky jako na to nekoukám, že já už nedělám reakce na Lollipops, protože... Fakt jo. Já vím, je to crazy. Prostě jsi si jenom nahrával sledující. Jo, reálně, je to pravda. Já jsem celou dobu velký hovno a prostě jsem se přiživil na vás. Je to jako fakt? To je pravda. Je to tak, já vím, sorry. Ale chtěl jsem teda říct, že jo, já na to nekoukám, takže já jako neříkám, že jsou lepší jak vy v případě, já nevím, zpěvu, nebo jako tance a tak, nebo tím, jak vystupují v těch videích na tu kameru, ale s tím, jak já jsem prostě, že jo, udělal těch třeba 5-6 videí na vás, který mají takovýhle jako čísla a každý fanoušek mi prostě psal, kdy bude nová reakce na Lollipops a kdy, vole, uděláš reakci na nový jejich video, na jejich novou písničku a tak, že už prostě ta vaše grupa mě tak jako přirostla k srdci, že jsem jako s tím žil, že prostě jo, tady jsem dělal reakce na tyhle ty holky a mělo to dobrý číslo, lidi to bavilo prostě a tak. Takže jako jsem taky spíš jenom jako zvyklý na tu jako původní Já si to taky myslím, že ty lidi jsou prostě na to zvyklí. Pak třeba zase Elišku hrozně lidi hejtějí, že jako dětská a takhle. Já jako si říkám, že ty lidi nechápou, že my jsme každá taková, jaká jsme. A nemáme jako... A tak Elišku očividně baví mě to, co teďka dělá, ne? Jako... Jo, baví. Podle mě Eliška vždycky měla tu vášeň k tomu. No. Prostě jako bejt jako to. A jí to vždycky hrozně jakože... Naplňovalo, jo, děkuju. Naplňovalo. Takže já si myslím, že třeba Elišku to extrémně baví. A když se s ní o tom to miluje. Seznamte se s příštími Lollipops. Nazdárek párek, čaj, klaj, čauky, ahojky. Lolitým nechce změnu. To je hashtag, který To bylo normálně hnutí nějaký, mi chceš říct. Ty vole. Ale tým nechce změnu. Damn. To je docela, ale ty vole, to je hustý. To jste kolem sebe měli fakt jako hrozně silnou fanbase. Ale asi jsme všichni tušili, že to jednou přijde. Kdy je ta pravá chvíle na to, aby se tohle stalo? No popravdě asi nikdy. Kdyby se to stalo před rokem nebo až za rok, bylo by to úplně stejný. A my víme a chápeme, že pro Lolitým je to velký šok. Proč je to tak emotivní? Hele, já děkuju, že jsi tady byla, že jsi přišla do toho videa. Bylo to hrozně zajímavý, jako a ještě navíc hlavně pro mě i to, že jsem tě teda jako mohl poznat osobně. Ještě jednou ti teda děkuju. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Je to zase taková jako netradiční reakce, než normálně jako u mě na kanále bývají, ale já věřím tomu, že vás tohle bavilo. Pokud byste chtěli víc takovýchhle videí s nějakými dalšími hosty, třeba s dalšími hosty z Lollipops, pokud by se povedlo něco domluvit, jakože já doufám, že třeba by se něco do budoucna dál ještě povedlo, tak rozhodně to napište do komentářů, dejte like, odběr, sdílejte tohle videjko dál, sledujte Páju na Instagramu rozhodně a my se uvidíme příště u dalšího videa. Mějte se hezky. Čau. Ahoj. Dámy a pánové, vítám vás u nového epického videjka a dneska je tady se mnou Nikča. Což mimochodem, dámy a pánové, v roce 2000, teď mi budeš muset pomoct, ty roky vlastně. 20. V roce, ano, ty jsi v roce 2020 na nový rok si nastoupila prostě do Lollipops. Dámy a pánové, tohle je ten člověk, co zničil moji OG skupinu, vole, na kterou já jsem reagoval, tak to je ona. Jaký to vlastně pro tebe bylo v moment, co si nahradila takhle vlastně Lauru? Protože já si pamatuju, že vznikalo jako i dost reakcí v té době už ne tolik ode mě, ale od nějakých jako dalších lidí a hodně jako jsem četl i hnusných komentářů na to téma, že právě nikdy nedokážeš nahradit Lauru, a že nikdy nedokážeš jako být prostě víc nebo lepší nebo minimálně stejná jako Laura, jaký to bylo celý? No, bylo to hodně těžký, protože toho hejtu bylo fakt hodně. Ale já jsem si, když jsem byla menší, jak jsem si toho nějak ani nevšímala, ale vím, že i jako mamka mi prostě projížděla jako Instagram a mazala ty zprávy, protože Hodno, tak jako, až takhle. Jakože i výhružný zprávy, prostě jakože jenom kvůli tomu, že jsem prostě nahradila Lauru a jakoby já jsem za to nemohla, já jsem prostě jako šla na casting, vybrali mě a byl to prostě můj sen, hrozně velký, já jsem byla úplně šťastná prostě a ty lidi mi to prostě snažili jako zkazit prostě tím, že jako ty hity byly fakt velký, ale když jsem byla třeba na koncertech nebo tak tam byli sami fanoušci, takže jsem se to nějak jako neuvědomovala, ale jako těho hejtu jsem měla hodně, no. Tak oni lidi tam byli prostě zvyklí na tu Lauru a nic jiného se nevykázali pořádně představit, no, jako. Ti OG fanoušci, kteří prostě znali jenom tu skupinu, si prostě tam nechtěli připustit někoho jiného. Což jako chápu, ale zase musíš to brát tak, že většina těch hate komentářů tady tímhle jako způsobem, který ti vyloženě přáli, až i dejme tomu smrt, já nevím, teda Bůh ví co, tak byly převážně od jako taky jako dětí, víceméně, jako myslím si, že nikdo jako vyloženě. Nebo takhle, aspoň já si myslím, že já jsem ve svý reakci nikdy vám nepřál smrt.
Doufám, já jsem Nejsem si tím jistý. Co jsi dělala vlastně před Lollipops tím pádem? No, jsem dělala hodně modeling a tancovala jsem. Byla jsem i jako v hodně reklamách, dostala jsem se i do americké reklamy. A na to se podíváme. Tak jo, může Pediasure. Již ne tohleto? To bylo v americký reklama, jako by americká reklama, no. Co se vysílalo kde? No, v amerických jako televizích. Children absorb Hovno. everything. No, That's how their minds and bodies jsem grow. ta růžová. Pediasure is specially formulated with nutrients that kids need, To mi bylo třeba so that 7. you can help them No, grow and míň absorb what's možná. around them. Ty vole. fun today? A jsem dělala reklamu na IKEA a tak. Takže ty jsi tady v tomhle tom, ty jsi v podstatě herečka reálně od malička, jako. Jako jo, Ty byla herečka od malička. Se rýmuje. dalo by se říct. A potom jsem tančila. A to tancuješ doteď, ne? Jo. A jakoby předtím jsem tancovala disco dance, jsem tančila závodně a teďka tancuju, chodím na jako lekce taneční a mega mě to baví. Proč vlastně si teda se chtěla dostat nějakým způsobem do Lollipops, nebo jako, No jaký byl takhle, důvod? já jsem chodila na různý castingy, jako i jakoby do filmu a tak a já jsem teďka prostě jeden den jsem viděla na TikToku nebo na Instagramu prostě jako příspěvek, že hledají do skupiny Lollipops jako členku a já jsem byla Lollipops faninka prostě ještě v tu dobu. Okay. Takže jsem si jako řekla, že to zkusím a měla jsem číslo 1 a prostě jsem to vyhrála. Chápeš to? Ne, hned jako ten moment si věděla. Ten moment, jakoby, ale prostě bylo to takový, že jsem šla první na řadu a vyhrála jsem to prostě. Tak to je cool. Kolik lidí se tam hlásilo třeba jako? To nevím, ale bylo tam hrozně moc holčiček. Já si právě myslím taky, že tam jako těch dětí muselo být úplně jako neskutečně. Že už i předtím byly už jako hodně slavní Lollipops, že jo, takže jako hodně lidí. A já jsem jakoby, první jsem se dostala do Kaj a Bambuláčka, že jsem dělala jako v té kuličce na videoklip a různý, jako jsem i koncertovala. Šla jsem na casting do Lollipops a přesto jsem se potom vlastně dostala do Lollipops. No. A je to úplně bomba ta kulička. Je to úžasný, ne? Já k tomu nemám co říct, je to super. A kutálí se, kuli, kulička, dálky, kuli. Co ti na tom přijde tak špatný? Já neříkám, že to je špatný přece. Vůbec. To neříkám, to není pravda. Nevím, přijde mi to jako, je to vtipný. No, je to pro děti. Já nic neříkám, ty Maria. Ale ještě v jiných jsem byla. Ještě podívej se, pod No. palmama. Pod palmama, taky od jako Kádi. Jo. Máme skvělou show, tancují tu všichni, tanec jmenuje se samba. Vidím, Naprosto je to super, je to dobrý, je to úplně neskutečný. Chtěla by si být jako do budoucna nějak jako herečka? No mě to napadlo, mě to hrozně baví. Já chodím i teď prostě na různý castingy, dostala jsem se teďka do jedné reklamy na T-Mobile, ale ta ještě nevyšla. Aha, OK. Takže se těším a chodím tak jako různě na castingy a uvidíme, jako co budoucnost nabídne, ale určitě jako bych se k tomu chtěla jako vrátit a dělat to jako pořád. Full time. Jaký máš nejoblíbenější videjko z Lollipops? Co jsi užila? Nebo jako nemusíš říkat vyloženě videjko, ale prostě i třeba nějaká situace, co jsi zažila třeba s fanouškem, něco hezkýho, nebo něco takovýhle, něco takhle milýho, co tě jako napadne, prostě takhle. Tak těch věcí bylo hrozně moc. Ale mě nejvíc bavilo natáčet jako vlogy, OK. protože to bylo prostě jakoby, že jsme tam byli sami za sebe, že jsme ani jakoby nebyli, jakoby, že jsme neměli jako ani ty paruky a bylo to takový jako docela free to natáčení. A s fanouškama, já jsem milovala ty fanoušky, reálně my jsme jednou byli v Prostějově a to byl jako koncert, kde bylo extrémně moc lidí, jakože totálně. My jsme se museli prostě prohrabávat lidma k autu, nám prostě jako takový securityáky prostě dělali jako cestičku. Potom za náma jako běželi celou cestu, co jsme potom jako jeli, no jako ne celou cestu, ale hodně dlouho a bylo to hrozně hustý. Tak to je ale šílený zase tady tohle. Že už takhle od malička se jako, že jako takhle mladá, že už se k tomuhle tomu nějak jako dostaneš. To je jako úplně hustý. Tady. Ale někdy to bylo už moc, že třeba jednou jsem byla doma a prostě někdo zvonil na zvonek prostě, a byli to fanoušci a já byla úplně jako, že si to lidi jako dovolí, jako že takhle prostě až jako domů ti No jasně. prostě a jako zazvonit na barák, to je extra. Jako je na jednu stranu jako zvláštní, jako zase na jednu stranu jsou to děti, ale na druhou stranu, že jako ti rodiče jim třeba tady tohle se nějakým způsobem ale jako nesutný, jak mě našli. Docela se, co... Tě museli vystolkovat prostě, jak jsi šla třeba ze školy, ne? Nebo já nevím. Asi jo. Si nic jiného nedovedu jako vysvětlit, nebo jinak jste nedovedu vysvětlit. Já jsem taky takhle byl několikrát jako pronásledovaný tady domů prostě. Že, ale to třeba i jako, že se snažili, že já jsem o nich věděl, že za mnou jdou prostě. A snažili se to dělat nenápadně, těsně.
A teď já normálně, já jsem hrozně milý jako na všechny lidi, který já nějak jako potkám, ale to bylo v moment zrovna, kdy jako mě fakt ruply nervy, ale ne, že bych byl nějak jako na ty děti jako hnusnej, ale oni byli nějak jako dál prostě a schovávali se i nějak jako za keře a tady tohle a normálně takhle čuměli, kam já zalejzám, do jakého vchodu vůbec já lezu. A já jsem se otočil, jenom jsem zařval něco, jakože mě nemusí pronásledovat až k mému baráku, jakože, a zašel jsem dovnitř. A to bylo jakoby, tohle to mě jako vytočilo fakt jako extrémně, tyhle. No to mi jedno taky, když jsme přišli s Pájou nějak z metra prostě k ní domů, tak taky celou cestu za náma šly prostě třeba 3 holčičky a jako my jsme chtěli, aby se s náma třeba jako vyfotili, tak to nám nevadí, ale oni nás prostě celou dobu fakt pronásledovali až k ní domů a to bylo docela takový. Ty už hlavně potom vždycky chceš, ať už to máš z krku, že jo, prostě, že... A my jsme furt jako chodili za roh, aby jako nechceme vidět, aby prostě kdyby... No jasně, samozřejmě, no. Přijďte za náma, ale jakoby nepronásledujte nás domů, je to docela scary. Jednou jsem s kamarádkou jedla na Chodově a prostě jsme jedli jídlo prostě úplně v pohodě. No jako přišli jakoby nějaký fanoušci, že si se mnou chtějí vyfotit, říkám jo, ok, jako jim, jo, ale prostě jsem se s měla vyfotila, ale potom já jsem jako prostě jedla dál a já nevím, jestli znáš prostě na Chodově, tak oni jsou že ty patra prostě. Jo. A jsem seděla jakoby u toho, já nevím, prostě tam byly vidět jako ty další patra a potom jsem viděla, jak prostě tam dole jsou ty holky a fotí a natáčí nás prostě jak jíme. Jakoby z toho níž... To je hrozný ještě na tobě, to je hrozný. Jakoby, to je už dost. Já taky jsem takhle byl na Chodově, myslím, že jsem byl na Running Sushi a to bylo taky, se mi stalo jako víckrát, že jsem prostě seděl, jim a teď je úplně prděl, jak má člověk plnou hubu prostě toho jídla, úplně vypadá jak dement, ty váš, jak hryže a prostě lidi na chodbě jsou jakože... A takhle si ti tam nenápadně děsně potěj. Tohle z toho videa se stala nějaká influencerská terapie, nebo takový, že prostě my si jenom říkáme, tohle nás sere, řekla by si, že zároveň tohle jako byl nějaký jako nejhorší zkušenost, jako tady v tomhle tom nějakým jako... Jo, asi určitě. Nic horšího se mi ještě nestalo, jenom prostě pro následování domů a... Mně se líbí, jak řekneš jenom pro následování domů. A to jsou to spojení slov jenom a pro následování domů. Abych tě o něco poprosil. Najdeš mi prosím tě první Lollipops video, ve kterém se objevila. To je ono! Velká novoroční změna. Ok. Čemu ty vole, like it is so crazy. Tohle video si pamatuju. Jo, to si reálně pamatuju. Ty vole, já jsem to neviděla od té doby, co to vyšlo, podle mě. 5 let tady tohle. 5 let? No, první 2020. To je šílený. To je fakt jako hustý. Koukala ses potom třeba na ty videa, co jako vycházely, jako dívala se sama na sebe v podstatě. Jo, já bylo ti to dát? Jo. OK. Vždycky jsem se koukala. Ty vole. Nazdárek párek. Čaj, Klaj. Čauky. Ježišmarja, ty vole. Vítejte v roce 2020. Ty vole, jak jste všichni mladí. Mega. To je hrozný. Mě bylo 11 tam. To je crazy. Já jsem tam měla ještě si den předem dobraný antibiotika, že jsem byla mega nemocná. Aha, OK. Tam mám takový divný hlas docela. Takže tady v tomhle videu máš nějakou rýmičku nebo něco prostě, OK. Mega nemocná přece. OK, tak to jo. Možná si říkáte, že jo. Ježišmarja, ty vole. Tam jsem musela být ve 4 ráno. Ve 4 ráno? Jo, protože oni chtěli, aby to bylo jakoby na východu slunce prostě. Jo. A stejně to tam není vidět, to východ. Jo, ty mluvíš o té kuličce. No. Jo. Našeho castingu, kde byla vybraná... Počkej, co je tohle za video? To jsem má na castingu. To je z toho castingu? Aha. Já přeju Niky, ať se jí tu líbí, ať jí máte rádi. No a jak to dopadlo to, ať tě mají rádi? No moc se nedopadlo. Ale zlomil se to někde, ne? Jo, po nějaký době už ty hejtři úplně jakoby zmizely. A tom už to bylo jako, že jsem měla samý faninka, bylo to hrozně fajn potom. Tak ono, jakoby byla to zase nová věc, no. To je asi jako když, dejme tomu... To bylo poprvé, co jako takhle jako změnili, jako předtím to bylo ještě jakoby Páju a Niky, ale to nebylo ještě tak známý, že to nebylo tak, ale teďka holky už byly fakt rozjetý a už měli fakt ten fanklub. To asi ono. I Laura prostě měla fakt faninky. A potom, když jsem ji jako nahradila, tak to prostě bylo pro ty faninky těžký a já se jim nedivím, ale jako... I pro mě to bylo nějakým způsobem těžký, no. No tak hlavně ono by se to stalo dřív nebo později, že jo, protože hádám, že oni se ty členky obměňujou kvůli samozřejmě věku, ne? Jo. Že už jsou jako starý na to tady to tohle dělat. jako proč vlastně Jasně. cházíme, no. A tvůj důvod, jako, že si odešla, byl taky jako věk, nebo? Bylo tam... to jako hlavní část byla věk, samozřejmě tam bylo jako víc věcí, ale prostě ten věk byl takový klíčový, no. Už prostě jsme byli jako velký, no. A že si to užije úplně naplno, jako jsem si to tu mohla užít já.
Úplně ze všeho nejvíc bych chtěla poděkovat holkám za úžasný 4 roky, které utekly strašně rychle. Oni všichni vypadají nějak jako, že se zabijete, ty vole. Ale oni z začátku byli taky naštvaný, že jo. Oni taky jako nebyli rádi, že jo. Tak Oni z začátku byli taky takový, jako, že jsem prostě za ní, no. Ale potom už časem už se to úplně uklidnilo a byli jsme všichni v pohodě, jo, ale... Tak oni kolik let spolu jakože takhle vystupovali, třeba 4, 3, ne. No Eliška byla s ní už od začátku, že jo. Ano. Jako nevím jak dlouho, 4 roky a holky s ní byly, já nevím, 2 roky. Jo. No a potom jsem přišla já, no. Černá ovce, ty vole. Ale určitě, holky, my se budeme vídat pořád, to mi musíte slíbit. A s váma se nebudu loučit, protože my se musíme vídat. OK. Pane bože, Já jsem tu paruku to je měla. nemožitelný. měla. Reálně si nosila tu její originální paruku? Měla jsem jí po ní reálně. A dostala si nějakou Já jsem paruku? v začátku měla normálně svoji paruku. Měla jsem takovou jakoby světle růžovou. Aha, OK. To je ta paruka, co byla jako po Lauře. Jasně. Akorát jenom ustřílili ofinu prostě. A mě to hrozně štvalo, protože já jsem měla prostě starou paruku po Lauře a jako ona byla už hrozně jako skladá a znížená a byla hrozně dredovaná prostě, jakože extrémně. A mě se třeba furt měnily účesy, já nevím, jestli jsi třeba všimla, já jsem měla třeba 5 účesů. Jako myslíš originální tvoje vlasy, nebo myslíš paruky? Jako paruky. Jo, takhle, OK. To jsem měla, si nevšiml. První jsem měla 2 culíky, potom jsem měla jako z tohoto i to a potom jsem měla copánky dole prostě. OK, zajímavý. Jaký byl důvod těch změn? Jen tak, prostě? Hele, takhle, oni totiž nechtěli moc, aby jsme měli všichni 2 culíky. Chápeš, že prostě už jsme měli vlastně skoro všichni 2 culíky. Jo, takhle, OK, rozumím. A takže se potom nějak jako začalo, nebo já jsem si prostě začínala dělat různý věci jiný, abych byla prostě trochu jiná. Okay. A potom to vlastně skončilo u těch 2 cepánků tady dole. OK. To bylo podle mě nejlepší. Jasně. Tady se to děje. Hodně štěstí. Děkuju. A už se moc těším, až se uvidíme na našem prvním koncertě. Čus! To je celý, co jsem tam řekla. Počkej, jako fakt? To je všechno. A co je tady tohle? Jo, to je loučení s Laurou. To si dělá takovej tribut, vole. Ty jsi měla takovejhle, když jsi odcházela, něco takovýhle video? Jo, to jsme měli. Fakt? Jo? WTF, to chci taky. Já doufám, že až já budu končit na YouTube, že mě rady nebo někdo, kdo taky se stříhá, vole, video na rozloučenou. To bylo mega smutný. Já tomu věřím, jako myslíš tady tato situace? Ne, ta naše. Pojďme se k tomu dostat teda vlastně, pojďme se dostat k tvému odchodu z Lollipops. No, jako my jsme to video natáčeli a tam byly právě už i ty noví. Aha. A bylo to hrozně smutný, jako že vidíš ty nový holky, jak si to prostě užívají a my jsme tam prostě celou dobu brečeli, jakože odcházíme, chápeš? A prostě, a my jsme to ani jako nechtěli kouzet tím novým holčičkám. No samozřejmě no, to jako chápu. To nešlo, jako. Tomu rozumím. No to chápu, jakože, tak kolik to bylo let tvýho života tady tohleto? 2,5 roku. Tak to není zas, tak jako zvykneš si na ty lidi asi, No, na jako ten lifestyle. extrémně. Já jsem třeba myslela, že tam jsem mega dlouho, ale jako Jasně. ty 2,5 roky, jako to nezní tak, ale jako zažila jsem tam prostě hrozně moc věcí, že to prostě jako... A tak určitě často jste taky, já nevím, ať už vystupovali, natáčeli tady tyhle ty videa, jakože těch věcí by muselo být jako hrozně moc. No jo, já jsem vlastně u Páji pomalu bydlela, já jsem reálně byla furt jenom u Páji. Nic živého tam není. Tak co Ale mně přijde, že ty holčičky byly hrozně malinký. Jakože, že to byl hrozný skok oproti nám. Že já nevím, kolik je mohla být. 10? Já vůbec jako netuším, ale tak kolik myslíš, že bylo ostatním holkám, když jako tady do tohle z toho se dostali? Jo, vůbec nevím. Taky myslím, že 10 asi okolo. No, tím pádem asi. A tady to v tom jsou jako paruky pro ně. Jo. A mě to úplně naštvalo, protože já jsem měla celou dobu tu starou. Prostě chápeš? Jasně. A oni dostali všichni úplně nový, prostě krásný paruchy. Ty vole. To naštvalo trochu. No jo, no tak vy jste to prostě vybudovali A oni ano, všechno to vyžrali oni, jo. to každá malá holčička chce být prostě v Lollipops. Každopádně každá holčička by chtěla být v Lollipops. Já navážu na jedno videjko. Aha. You know in a moment they could all Proč mluvíš o tom, co se dělo v Lollipops? No, takhle. Co se tam dělo reálně? Takhle. Ono, to bylo prostě to video vzniklo tak, že jakoby prostě jsem viděla trend a mi přišlo jako, že to bylo dobrý na tohle téma, ale jako nečekala jsem, že z toho vyjde jako takhle extrémní jako virál, jakože fakt, že se to začalo řešit docela dost. Na jednu stranu, nebo takhle, na druhou stranu se nemůžeš vlastně vůbec tomu jako divit ve finále. Jo. To byl si jak velký Lollipops jsou. No chápu, A no. jako, Ale začalo to tím, že jakoby i ty
lidi se prostě začali vymýšlet úplně jakoby blbosti. Že jako nevěřte lidem, co píšou do komentářů, co se tam stalo, protože jediný, kdo ví, co se tam jakoby dělo, tak jsme my. A já se k tomu asi úplně jako nemůžu vyjadřovat, co se tam přesně dělo, ale prostě můžete si asi každý jako představit, že v každém prostě biznise je něco dobrýho a něco špatného, ale prostě nevěřte lidem, co tam jako píšou, protože tam jsou fakt jako úplný píčoviny. Když o tom takhle teďka mluvíš, tak si pojďme teda přečíst, co se tady, hele, dejme tomu tady, co se stalo. Nemůžete říct, proč? Protože mají smlouvu s Lollipops. Aha, jak to víš? Jedna z holek podcastu říkala, že mají smlouvu, nemůžou nic říkat. Doufám, že to nebylo nějaké moje video třeba. Jste 12 reakce za 3 Ne asi, Kyle, ne asi. Ne, oni tam začali řešit, že prý jsme museli jako dělat něco, co jsme nechtěli, nebo co, nebo jako, reálně já jsem tam dělala fakt věci, co mě bavily. A jako ne, že co jsem fakt nechtěla dělat, jako bych asi prostě fakt jako nedělala. Jasně. A nebo tam bylo, že jsme jako museli na koncert, že jsme byli extrémně nemocní, nebo co jako, já jsem asi za tu celou dobu, co jsem byla v Lollipops, nebyla asi nikdy nemocná, takže jako mi to asi nějak jako přeskočilo trochu, jako, ale samozřejmě jsem měli třeba rýmu, kašel, tak prostě jako nezůstaneme doma a jdeme rovnou na ten koncert, to je jakoby jasný, jako já jsem nechtěla být doma, jakoby, takže jako, ale jinak jako, nevím, ty lidi se začali prostě úplně vymýšlet, jako. Jasně, bylo tak hrozný, jak si všichni můžou to třeba myslet. OK. Prostě ty dobrý věci překupovali ty špatný, chápeš? Že prostě jako furt to beru jako dobrou zkušenost a jako bych nevrátila bych to jako. Jasně, takže důvod, proč vzniklo tady tohleto video je v podstatě ten, že si... Prostě úplná kravina, prostě jsem viděla trend a viděla jsem, že prostě to sedí na tenhle ten jako větu prostě. Rozumím, beru to. A natáčání, jak jsem to jako nepromýšlela, že jako to se může stát. Jasně, tak on se potom k tomu vyjadřoval snad i manažer, se tomu dá říkat, tomu Kájovi, že na anti-youtuberovi, že jo, přece vyšel nějaký jako jo, to je pravda. Někdo také psal komentář, že údajně slyšel, že holky jsou nucené, aby vystupovaly se zápalem plic pro boha. Pokud v produkci někdy někdo něco takového udělal, tak ze dne na den končí. Žádný rozumný rodič by nikdy nepustil svoje dítě na koncert se zápalem plic. No a to asi jako ne, otázka je... No, je někdy až neuvěřitelné, jak silnou emocionální vazbu si ke konkrétním členkám vytváří. Tak jako obecně ta práce jako s těma dětma musí být jako v tomhle tom úplně jako šílená. No tak my jsme potom měli i jako zakázaný si plácat s fanouškama, protože prostě ty fanoušci nás jako chtěli... Tahat, prostě chytali vás, jasně. Myslíš si, že se to jako nějak uklidnilo už tady tohleto? Já si myslím, že jo, protože já už třeba nevidím jako žádný jako videa na to, nebo tak. Prostě to bylo takový to období, to je vždycky, když je prostě nějaký období, co se něco řeší, a jako už je to takový, že už to jako... Tak tímhle videem jsme zase trošku rozvířili tady tyhle teorie. Ale prosím, už to neřešte, protože prostě je to jenom TikTok. No jasně, ale musíš zase chápat, že jako je to TikTok na velký téma, pro lidi zajímavý téma. Pro mě osobně samozřejmě, že je taky zajímavý téma v tomhle ohledu, takže musíš jako trošku tady, jako chápeš, proč jako to je takový halo. Okay. Já přemýšlím, na co bych se tě ještě mohl zeptat. Napadá tě nějaká otázka na tebe. On se to jako trošku připravuje na člověka, který není zajímavý, víš. Ty děláš prdel. Co je? Si dělám prdel, dobrý, promiň. Ne, dobrý, ne, počkej. No, tak díky, že jste se koukali, dámy a pánové. Díky, že jste se koukali. Bereš na 11.cz, sledujte mě na Instagramu, sledujte na Instagramu, na TikToku, je tady Nikču a uvidíme se příště u dalšího videa. Mějte se hezky. Čau. Dámy a pánové, přivítejte Verču! Čau. První žlutou paruku v Lollipops. Já vám jenom připomenu, protože ona se docela změnila. Tady Verča. To je Verča. Říkal jsem si, by bylo zajímavý udělat reakci na Lollipops s Lollipops. Řekni mi, kdo to kdy dělal? Nikdo. Správně. Je to kouzlo. Bude to úplně jednoduchý. Pustíme si nějaký starší videa, teda z Lollipops, ve kterých si a budu se tě ptát na nějaký věci, co mě zrovna napadnou. Prostě. Máš nějaký video, teda jako který jsi fakt užila jako natáčení, že tě to bavilo? Já si pamatuju, že jsem strašně milovala ty chlupatý věci. To úplně první video. A já jsem to měla v posteli a spinkala jsem s tím a pak jsem to zbožňovala. Aha, OK. Takže tohle to jsou jako úplně první díly. Jo. Nazdárek párek, čajk like,
Čauky! Jak jste tam všichni mladí, cože? Kde je tohle? To není Niky. To je Bára. Aha. Takže vy jste tam jako docela dost prostřídaný. Takže tam vlastně z originální sestavy zůstala jenom... Jo. My jsme Lollipops a dneska jsme si pro vás připravili první díl, ve kterém vám ukážeme jedno z našich To je pravidel. hrozně divný se na to takhle koukat, když tě vidím tam a najednou tě mám vedle sebe. Ale je to cool. V čase na hraní vám budeme ukazovat různé hračky, se kterými si hrajeme a jsou prostě boží. Hele, to je natáčený jakoby v nějakém pronajatém prostoru v Aquapalace právě. Jo. Aha, já jsem si říkal, proč to tam takhle pořád jako je vyvěšení. Dobře, hele, co na to říkáš s odstupem času? Tak myslím, že nějaký ten glow up tam je a že to je fakt, že to je vtipný. Fluffy, tohle jsou kamarádi. Vypadá ta mašle. Asi není jen tak, že byste přišli, ne? Nebo jak to je? Vy jste přišli do hračkářství, řekli si, tahle hračka je super, na to uděláme video, anebo jako někdo přišel a jako dal. No to bylo spíš tak, že se prostě dohodlo, že bude natáčení, ten na ten den, tu hodinu, tak jsme tam přijeli, že tak holky, a dneska budeme točit s těmihle plišáčkama. No. Aha. Takže jako není úplně jasný, jestli to bylo jako, že někdo přišel a řekl, hej, udělejte prosím vás tu video na tu hračku. Nebo prostě přišli random producenti a tohleto a řekli to. Já si myslím, že tím, že to byl jako nový produkt té bambule, tak jakože proto si to vybrali. Vlastně to je jako reklama na to. Jo. Dnešní chlupatá lolimánie. Chlupatá lolimánie. Dnešní chlupatá loli. Jo, chlupatá lolimánie. Bomba. Pod tím si představím úplně něco jiného. A v obchodě se s nima můžete šumlat a osahat se, jak jsou úplně nejvíc ňuňu chlupatí. Šumlat jako fakt? Cože? Šumlat? No jako mazik, ne? Jo, tak to zní líp. To jsem tak pochopil, tak s touhletou hračkou si můžeš hrát jenom a jen pouze v obchodě. Šumlat? Šumlat? Jako vážně si řekla šumlat? Fajn, tohle je velká plás svých účesů! Yeah! Jak je ten mikrofon přeřvanej, bože. Headphone users prostě úplně zdechaj, jak tohle to slyšeli. OK, u tohle se nebudeme dál zdržovat, prostě tam jako testujete a hrajete si jako plišákem. No tak já si myslím, že možná, no teď už to bude asi úplně celý zaprášený, ale možná to ještě někde doma mám. A jako opravdu toto plop, co tam říkáme, to jako dělalo, no. Kde je jako třeba jako vaše první písnička nějaká? Vy jste potom začali dělat teda jako ty dance moves a jako písničky a tohleto. Jaká byla první úplně, co vzniklo? Lízátková party. Lízátková party byla úplně první. Jo. Let's do it. Tohleto, já ti něco pustím. Já nevím, jestli jsi to viděla. Jo, ty jsi mi to posílala vlastně. Ty jsi mi to posílala. Jo, to musela, no. Tohle je úžasný. Pokec, který tohleto dělá, tak si s tím musí dávat takovou práci. Pane, myslela jsi si, že když jste dělali jako lízátkovou party, že někdy vznikne něco takového? No tak jako asi mě napadlo, že na to nějaké reakce budou, i jako dobrý a i ne úplně to, ale asi až takhle jsem to asi jako nepřemýšlela. Jo, já si taky myslím, že tohle to bylo úplně na random z ničeho nic. Ani já jsem nečekal, že něco takového vznikne. Ona mi to právě poslala kamarádka, s kterou jako na tebe koukáme. Aha. Takže, Verčo, to si musíš pustit. A já, to musím poslat. Počkej, a kde je originál music video? Já vím, že od toho bylo music video, že byl ještě nějaký jiný kanál Lollipops. Jak ses dostala vlastně k Lollipops, jakoby? No tak přes casting. Byly jako prostě 3 kola, v jednom se zpívalo, tancovalo a pak se na to obě zároveň. A pak si prostě vybrali ty holky. Ok. A nevíš, kolik lidí se tam tak hlásilo? Hodně. Fakt jako dost lidí. Fakt jako hodně holek tam bylo. A já jsem že tam přišla jedna paní, která měla 3 dcery. Teď měla jako 2 starší, než byl jako ten věk, jaký dali. A jedna mladší. A ona tam přišla a řekla, že jestli se tam nedostane tato její dcera, takže tam ještě můžou dosadit tyhle ty 2, anebo tam můžou dát rovnou všechny 3. Aha, A my jsme se tam, myslím, že to bylo s Eliškou, jsme se tam prostě hrozně jako... V tuhle chvíli bych se cítil hrozně nekomfortně. Jakože, jakmile by tam někdo přišel a říkal, hej, moje dcery na to mají, prostě dejte je tam. Jo. Tak asi nevím, jako jak bych se cítil. Dobře, no, hele, máš nějaký video, na který by ses jako chtěla podívat, jakože fakt jako cítit to, tu dobu, mít ty flashbacky. Flashbacky, jo. No jasně. Asi ty slizy. Já jsem fakt úplně na tom ujížděla, já jsem vyráběla slizy, fakt jako pořád. Kde to je? Jo, já vím, co takový ty DIY na telefon, na nějaký ty přihrádky, či co. Cože? Tak to jsme taky dělali, jsem měla nějakou kapsu na nabíječku, či co, takhle nějak to jako, no. Dobře, takže vy jste dělali vlastně takovou všeho chuť vlastně, vy jste dělali 5 minutes craft, lifehacky prostě, šifrování tajných zpráv, no pojď. Použít to je jako nějaký
tajný, jakože fakt PMMZN. To je ta jako šifrovaná zpráva. Dokázala by si rozšifrovat tu zprávu? Já už vůbec nevím. Telegram, takhle Takže na konci roku vyzvednout. Zrcátko jsem potřeboval. Ten nabíjící mobil tam vpravo. Jo, Protože já úplně miluju tyhle ty. A to si pamatuju, že těmhle testům, který jsme tam psali, tak jsme k tomu dostali jako správný řešení, aby se tam nedělali chyby. Počkej, tohle je nějaký poděl. Šup. To bylo stealth, to bylo hodně nenápadný, to bylo spy jak svině. Co ten smajlík? Co tady jako nudíš? Máš toho málo? No počkej. Prostě dívej si, hodně. Počkej. Co to máš s těma vlasama? Proč máš najednou ty vlasy tady úplně jaký Ježíš trudavou korunu? To jsou kabely od Portu. Viděla si seriál Premiér od Jaromíra Soukupa. Viděla. Tohle je úplně stejný, on tam taky ty porty neskrýval, víš co? Já úplně vidím, jak vylezeš tady prostě z mýho bytu a najednou před barákem bude stát prostě security, tady takhle lollipops. Budete se mnou a prostě tě odvedou na policii normálně, že mě tady říkáš nějaký vládní tajemství nebo něco. Producent, nejenom. Aha, a mám tě, vole. Takže ty s ním spolupracuješ, co? Počkej, co, on tam popíjel víno na place, nebo ne. Co? Učitelka nepřijde. Nějaký jiný způsob napsaní. Já si o něčem vím. Aha, o něčem víš. O něčem vím, ale já nevím, o čem vím. Ty už nevíš, o čem víš? Lepenku. Nějaký papíry. Takže ty během psaní testu máš čas na to vymýšlet tady nějaký lifehacky prostě, jak si ušetřit práci. Jo, to já jako normálně dělám, víš, jako od první třídy prostě tak jako... A fixu. Je jedno, jestli bude mazací nebo normální. Začneme tím, že celou jednu stranu polepíme lepenkou. A pak už jenom něco napíšu. Nevypadá to rozhodně zapraseně. Vypadá to dobře. Jsi za srdíčko, prosím tě, co se ti to povedlo? Už je smažu. Cool. Super. Tak to je ta zpráva, jo? Kdo jsme ale hned smazal, takže to nikdo neviděl. Já myslel, že to šifrování bude teda o tomhletom, že tam budou přiházený různý písmena a ono je to teda o tom, že... A to jsme dostali takový kolečko, který se jako posouvalo. A na jednom byly třeba písmena, na druhém čísla a nějak si to jako otočila a ono z toho jako něco vyšlo. Ale já mám něco lepšího. Aha. Už jsme se k tomu dostali. 3 způsoby, podle kterých můžeme zprávu zašifrovat. Teďka vám ukážeme ten nejlehčí. Určitě ho někteří znáte. Ačko bude Bčko, Bčko bude Cčko a Cčko bude Dčko. Prostě to bude jenom posunout. Co? Nevím. Já to nechápu. Ale já se až přijedu domů, tak si to vyrobím. Já to fakt jako potřebuju, víš co? Já to budu používat taky na taky, jako do školy, to je jasný přece. Jako. Dělala jsi nějaký třeba nový merchandising toho? Od nějaký té doby, co jako uplynulo? Ani ne. Dobře. A Ani ne. Měli jste na začátku toho jako nějaký, jak dlouho třeba trvalo, než jste byli jako v té fázi, že jste začali dělat merch a tyhle ty věci? Nebo to bylo jako už od začátku všechno jako zaplacený, že to bude jako dlouhodobý projekt? No, tak jako bylo jasný, že to jako bude delší, jakož to bude to, ale jako úplně od začátku to nebylo. Já si myslím, že rok a půl, možná rok třeba. Možná už jako nějaký takový ty základy, tak to už třeba jako měli na začátku, když jsme jako začali koncertovat, tak oni tam vždycky měli takový stánek, kde se to jako prodával, tak jako možná tam jako něco už bylo, oni to tam jenom k tomu pak přidávali. Máš nějakou věc jako z toho merče ještě doma třeba? Máš něco jako schovaný? Jo, mám podpisovou kartičku. Aha. Podepsanou. Tak to je hezká vzpomínka. To je super. Zeptám se takhle. Kdyby si v tom věku, co si nastoupila jako do Lollipops, věděla už, jak to dopadne a jaký to tam bude, jak to bude probíhat a tohle to celý. Šla by si jakoby do Lollipops znova? Chápeš to? Jak to myslím? Jo, jasně, že jestli bych si vybrala jo nebo ne. No jasně. Tak jako, víš co, na jednu stranu to jako byla zkušenost. Asi tak, no. Jo, že třeba jako na tom pódiu, že jsem měla nějaký jako tak s těma. No taky bych nestála tady, kdybych tam nebyla. To je taky jako, pravda. Takže já bych si vybrala jo, asi jo. Nebylo to jako nějak, že by tě to fakt jako nějak potom mrzelo, že jsi tam fakt byla, nebo že na to koukáš teďka s tím, jakože sakra, to mě fakt sere, že jsem tam byla. Já bych tam, asi bych tam nevydržela třeba tak dlouho, jako tam byla ta Laura. Že třeba teď v tomhle věku už bych tam nechtěla být. Ale jako zase víš co, bylo mi 8, tak v těch 8 letech, kdy prostě my jsme tam přišli a oni řekli, že prostě, že budeme jako skvělá pěvecká skupina a že budeme tancovat a zpívat na pódiu, tak prostě pro mě to byl jako sen v tu dobu. Jo, tak to je takže hustý, jako
To je jako fakt dobrá příležitost, jako začít jet něco svýho. Tak Laura skončila, že jo, v Lollipops a začala jet svoje singly a začala jet své věci, to je hustý, no. Lidi, já vím, že Laura odešla z Lollipops, nemusíte mi to psát, já jsem si to všiml hned, jak odešla, tak jsem o tom věděl samozřejmě. Laura odešla z toho důvodu, že byla moc stará, nejspíš na to publikum, nebo prostě na tyhle ty věci. A chtěla prostě si dělat svoje písničky a tak. Myslíš si, že teda odešla jako sama od sebe, nebo že jí bylo řečeno, hele, už seš v tom věku, kdy prostě takovejhle věk tady nechceme. Já si myslím, že to bylo tak napůl, že na jednu stranu jako i ona si říkala, že by jako mohla začít jako sama být a že oni jako taky už si říkali, jako víš co, třeba za nějaký půl rok nebo 3/4 bude 15 a zase no, jako... jasně no. A ty si odešla z toho důvodu, ty jsi tam teda nebyla jako tak dlouho na to, aby ti oni řekli, že... Tak proč jsi odešla? No, já jsem odešla z toho důvodu, že od 5 let dělám gymnastiku moderní a dělám to fakt jako vrcholově, že mám 5krát týdně asi třeba půl hodiny trénink a prostě nedalo se to skloubit dohromady. Když jako jsme měli třeba jednou týdně zpěv, tak dejme tomu. Ale potom jako jak se mi i dávaly koncerty a závody, jako tu sobotu třeba, tak se to prostě nedalo, já jsem se musela vybrat a prostě už jsem nechtěla, no. Takže... Jo, to chápu, já jsem měl to samý, jakoby já jsem na začátku, že ho stříhal pro Šimona, pro Smusu. A potom jsem začal zkoušet reakce a to se chytlo, takže jsem začal popovat fakt jako. A pak jsem si už musel vybrat, zároveň jsem dělal školu, takže jsem nestíhal edit, byl jsem unavený, potom jsem začal být línej, protože jsem na to prostě neměl energii, že jo. Takže jsem si taky musel vybrat, jestli budu spíš pracovat na svém kanálu a vydělávat si jako i líp, anebo jestli budu dát stříhat pro Šimona, jak jsem si vybral prostě svou kariéru, že jo. Dává to i větší sens prostě. A udělal jsi dobře. Udělal jsem dobře, já jsem jedině rád, že jsem tohle z toho udělal. A co ty vlastně, jsi ráda, že jsi to jako takhle udělala? Asi jo. Děkuju, že jsi tady byla se mnou, jsem rád, že... Já jsem spíš právě chtěl vzít někoho, jako kdo u Lollipops už nějakou delší dobu není, víš co, než Niky tam myslím pořád, jakoby jsem přemýšlel si vzít tebe nebo Niky a pak jsem si říkal, jestli náhodou jim by nevadilo, víš co, že ona jde se mnou do videa, víš co. Takže radši jsem vzal... dlouho nejsem v té spolupráci. Radši jsem vzal tebe. Doufám, že se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte tohle video, pokud ode mě ještě odběr nemáte a jste tady noví, tak ho sakra dejte, jo? Dejte zvoneček, ať vám neuteče žádný nový video a sledujte Verču na Instagramu. Čau. Čajklaj. Ahoj. Like. Ahoj. Počkej ještě, co to je vlastně, jak jste přišli na ty pozdravy? Oni nám jako řekli, že si můžeme jako nějaký vybrat, prostě, že by bylo dobrý, aby jsme každá jako měli nějaký pozdrav. Každá jsme si jako řekli, že která třeba bude mít něco jako s ahoj a na mě prostě jako vyšlo čau, něco čaj, prostě tak jsem si to jako vymyslela a tím, že prostě na videu jako je klasika, jakože se dává odběr a like, tak jsem prostě nějak přišla na čaj, like. Jo, chápu. Takže to bylo takový jako třeba já v mém věku, že jsem prostě seděl a říkal jsem si, tyjo, jaký intro by se mohl dát do videí, co třeba čus bambus, to je geniální. Jo, tak to je asi teda oficiálně všechno, takže se mějte a čaj, like. Jo, přesně tak, ahoj. Chci si vždycky někomu říct, že tohle je velice trapná situace a jdi sticha, ale jsi na to moc línej, abys to řekl. Tak právě pro tebe je tady ta mikina, Můžeš si ji samozřejmě koupit i v bílé variantě. Tak neváhej a nabíhej na stay12.cz.